Tak hezké odpoledne. Máme sobotu. Pro mnohé z vás je to jediný den volna. A tenhle ten jediný den volna v tomhletom týdnu jste se rozhodli věnovat semináři, který je o manželství a je především určený pro manželské páry. Ten první seminář má takové hodně známé téma rozdíly mezi mužem a ženou. Tohle téma je teď hodně frekventované v médiích, hodně o něm můžete číst v různých časopisech nebo v různých letácích, už se díky tomu prodává mnoho výrobků, protože přeci žena je rozdílná, tak už je něco speciálního, a muž je rozdílný, protože je taky něco speciálního. Ale to pojetí, které my bychom dneska rádi tady spolu s vámi sdíleli, bude z části o takových těch obecných rozdílech, které jsou právě známý i všem psychologům a sexologům a sociologům, ale potom se chceme podívat taky, jakým způsobem se tohle to dá zneužívat k tomu, aby se maskovala třeba za hořkost, aby se maskovalo neodpuštění, tak mnoho žen říká, já jsem prostě jiná, takže já to jinak prožívám. A my se na to potom podíváme do Písma svatého, podíváme se do Bible a budeme se spolu sdílet, co tvrdí Pán Bůh o rozdílech mezi mužem a ženou. Já jsem Brčita Vimrová. Můj manžel Pavel mi dal možnost, abych mohla mluvit jako první, dal mi takovou tu přednost z toho etického hlediska, dal mama přednost. A to nejlepší nakonec. To nejlepší, ano. To nejlepší nakonec vás čeká. A abychom se tak pohodlně usadili a uvolnili, tak já věřím, že můj muž nám pustí upoutávku, abychom se naladili na tu první část. Vždycky, když si začnu zoufat nad stavem tohoto světa, vzpomenu si na příletovou halu na letišti v Heathrow. Většinou si říkáme, že žijeme ve světě nenávisti a chamtivosti, ale mně to tak nepřipadá. Mně se zdá, že láska je všude kolem nás. Často není nijak zvlášť zřejmá nebo významná, ale vždycky je tu s námi. Otcové a synové, matky a dcery, manžele a manželky, milenci, milenky, staří přátelé. Když do newyorských věží narazila letadla, tak žádný z telefonátů lidí před smrtí nehovořil o nenávisti a odplatě. Byla to samá poselství lásky. Když se rozhlédnete kolem sebe, tak zjistíte, že láska je skutečně všude kolem nás. Tak děkuju za upoutávku. Amen. Láska je všude kolem nás, protože Bible říká, že Bůh je láska. Láska není Bůh, to je velká lež, ale Bůh je láska. Ale když se podíváme na statistiky ohledně manželství, tak najednou znejistíme, jestli je Pán Bůh i v manželství. Protože v současnosti se rodí více než 30% dětí mimo manželství. V současnosti na 100 nově uzavřených manželství připadá přibližně 65 rozvodů. 47% párů uvádí jako důvod rozpadu a rozvodu rozdílnost povah a 20% párů neuvádí příčinu vůbec. Rozvody, kterých je každý rok více než 33 tisíc v České republice, tím pádem přijde ročně o jednoho z rodičů přes 20 tisíc dětí, kteří tím ale získávají negativní zkušenost s manželstvím. Průměrná délka trvání manželství v České republice je 13 let a zhruba 70% rozvádějících se párů má děti, společné děti. A to je už taková smutná statistika. A právě to, co mě nejvíc zaskakuje, je, že polovina párů, co se rozvádí, uvádí jako důvod rozdílnost. Přitom, když se podíváme do Bible, tak Bible začíná tím, jak Pán Bůh stvořil člověka. Stvořil ho tak, že nejdřív vymodeloval jednoho, to je demonstrativním způsobem. Prostě Pán Bůh už to nemohl udělat, jako, aby nám to bylo zjevnější. On stvořil jednoho, teprve pak ho uspal, z toho jednoho vzal část a z té části stvořil druhého. Čili od té doby tomu jednomu něco chybí.
a to, co mu chybí, je v tom druhém. Čili také to znamená, že to, co má žena, nemá muž a to, co má muž, nemůže mít v žádném případě žena, tu výbavu. Navzájem se mají doplňovat a Bůh zase říká takovým krásným způsobem, cožkoliv Pán Bůh spojil, člověk nerozděluj, a nový zákon hustým způsobem mluví o manželství, říká manželství, ať je všemi ceněno. Manželské lože, kdybyste se podívali do řeckého originálu, našli byste tam slovo koitus, což je doslova soulož. Ať je neposkvrněná, neboť cizoložníky a smilníky potom bude soudit Bůh. Manželství, ať je všemi ceněno, a manželské lože, ať je neposkvrněné. A kdybyste šli v Efeských do 5. kapitoly, tak najdete ještě hustější verše. A ty verše jsou typu. Žena, která se vdá, nemá pak své tělo už pro sebe, ale má ho pro potěšení svého manžela. Stejně tak každý ženatý muž nemá své tělo pro sebe, ale pro potěšení svojí manželky. Proto se nikdy neodmítejte. Jedině snad po vzájemné dohodě a jen kvůli modlitbě a půstu, jinak buďte spolu, aby vás Satan nepokoušel. A když si to člověk přečte a ví, že to je slovo Boží, že to je něco, za čím si stojí samotný Hospodin, tak najednou výmluvy typu bolí mě hlava, jsem moc unavený, dneska to byl náročný den, děti ještě nespí, včera jsem měla prostě depresi, mám menstruaci, já nevím, jaké všechny důvody se uvádí pro to, abychom nebyli spolu, tak vlastně, když se odevřeme slovo Boží, tak tohle všechno by mělo padnout před oltář a měli bychom říct si Pánu Bohu, odpust, odpust a rychle spěchat za svou ženou nebo za svým mužem a taky říct stejné slovo, odpust. A já jsem začala úmyslně takovým tvrdým způsobem, protože já jsem si na internetu našla plno informací ohledně toho, jak dneska vypadá manželství. Jo? Takže už skutečně zpracovali sexuologové nejpopulárnější výmluvy, kterými se vyhýbáme sexu. Protože vědci se snažili zjistit, zda důvody, proč spolu manželé nemají uspokojivý sexuální život, zda jsou skutečnými důvody vzhledem k rozdílům, anebo zda to jsou výmluvy. A i vědci přišli na to, že jsou to výmluvy, protože je potvrzené, že pokud je manželská sexualita pravidelná, dokonce každodenní, to mě šokovalo, tak je zjištěno, že je daleko menší procento rakovin, daleko menší procento depresí, daleko menší procento úzkostných stavů dokonce, daleko méně strachu mezi lidmi. A všechny důvody, které jsou tady uvedeny, je jich celkem 9, nejpopulárnější, tak nic z toho podle vědců není důvodem pro to nemít pohlavní styk, jo, v manželství. Jsou tu na prvním místě, v 21. století vede jsem moc unavený a na druhém jsem moc unavená, takže pozor muži. Na druhém místě nemám náladu. Na třetím místě bolí mě hlava. Na čtvrtém místě musím brzy vstávat. Na pátém místě mám zítra moc práce. Na šestém mám ještě teď moc práce. Jsem na tebe naštvaná, je dál. Ale následuje, jsem na tebe vytočený. Pokračuje, slyším jedno z našich dětí. Pokračuje, měl by si se vysprchovat. Opravdu. A na posledním místě, pozor, bolí mě záda. Jo. Takže bolí mě záda, civilizační choroba, záda nás prostě bolí. A už je to důvodem,
Proto, abychom se vyhli v manželství sexu a skutečně i vědci označují tyto důvody za pouhé výmluvy. A proč tedy se vymlouváme, když to nemá opodstatnění, proto aby tohle to byl nějaký relativní nebo možný důvod pro to třeba nemít v manželství pohlavní styk. Vymlouváme se právě proto, že nerozumíme našim rozdílům. Nehodláme je respektovat a naším účelem v našich vztazích je, aby se změnil ten druhej. Aby se mi lépe přizpůsobil, aby přestal dělat tyhle ty zlozvyky, aby se nešťoural v tom nose, aby prostě neprděl u toho jídla. To jsou relativní rozdíly, které prostě my potom navenek samozřejmě nikde neříkáme, protože to se přece nehodí a nesluší. Ale jsou to věci, které prostě narušují ten respekt a úctu a ten růst v manželství. A proto já teď zkusím se vrhnout na to, abychom si zase připomněli, jak vypadají naše reálné životy, tak si zkusíme podívat na některé klipy, jak si představujeme, jo, ty naše představy, třeba romantiku a realitu. Tak jak si to představují ženy a jak si to představují muži? Představy. Romantika. Spolu, tak já vám garantuju, všem ženám garantuju, že když povzbudíte svého partnera, svého manžela, tak on určitě něco vymyslí. Ale musíte být připravená na to, že budete překvapena. Protože nejde usilovat o to, aby můj muž mě překvapil způsobem, který očekávám já. Pokud budeme mít tenhle ten postoj, tak budeme roky a roky zklamané. Muž vždycky vymyslí, muž je stejně tvořivý jako žena. V mnohých oblastech je dokonce muž tvořivější. Ale ten moment překvapení prostě nechte otevřený. Neplánujte si to, nepředstavujte si to konkrétně, ale povzbuzujme určitě své partnery. Takže některé rozdíly, které uvádí manželé Paseovi, tak já vám řeknu. Oni říkají, že je skvělé být ženou, stejně tak, jako je skvělé být mužem. Že není jako nějaká poloha lepší. A pokud máš tenhle ten pocit, že by si radši byla mužem, nebo že být ženskou, to nic není, tak znamená to, že je v tobě už kořen nějaké hořkosti. Ale tomu se potom, až se podíváme do Božího slova, tak se k tomu na to podíváme víc. Takže základní rozdíl mezi mužem a ženou obecně známý. Mužský mozek je pouze orientovaný na jednu věc. Muži se dokážou v určitou chvíli soustředit na jedinou věc, kterou momentálně dělají. Nemohou se například milovat se svojí ženou a zároveň odpovídat na otázku, proč nevynesli odpadky. Tady to je vtipně podané, ale je tu reálný fakt, že skutečně ženy s tím mají problém přepínat. A kdybychom si měli představit ženský mozek, tak o něm je obecně známo, že ženský mozek je mnoha stopí. Žena může současně pracovat na počítači, telefonovat, poslouchat rozhovor, který vedou její kolegové a zároveň pít kávu. Žena během jedné situace dokáže dělat mnoho věcí najednou. A kdybychom si měli představit ženský mozek, tak já vždycky říkám, představte si ženský mozek jako klubíčko vlny. Všechno souvisí se vším, je to propojené. A zkuste si představit mužský mozek jako čokoládu, tabulkovou čokoládu. Každá tabulka je něco jiného. Jedna tabulka práce, jedna tabulka nemocné dítě, jedna tabulka sex, jedna tabulka
rodiče, jedna tabulka, problém a tak dále. Jo, muži přepínají prostě mezi těmi tabulkami a nedělá jim to vůbec žádný problém. A tak je dobré vědět, že má muž v té své čokoládě, protože ženy milují čokoládu, tak muž má, když si představíte ten mužský mozek jako čokoládu, tak je to určitě atraktivní představa. Tak je tam taky tabulka, kde není nic. A to je taky důležitý vědět. A o tom budeme mluvit, až budeme mluvit o stresu. Jo, takže k tomu se dostaneme. Ale je to důležité vědět, takže pokud muž pořád přepíná televizi a vy jste z toho nervózní, že přece nemůže na nic koukat, tak on skutečně nekouká na nic. On je ve své tabulce nic a relaxuje a jakmile prostě začnete mít otázky, proč to pořád děláš, tak vlastně muž ani není schopný na to odpovědět, protože on neví, proč to dělá. On je jenom ve své tabulce, nebo taky minule jsem viděla takový vtipný klip ve své krabici, jo, kde není nic. A to je skutečně realita, takže opravdu muži nelžou. A až budeme mluvit o stresu, budeme se téhle té krabičce nebo tabulce čokolády nic věnovat intenzivně. Takže pamatujme si, ženský mozek je mnoha stopí. Skutečně žena dělá v jednu chvíli mnoho věcí, ale muž je soustředěný na danou věc. Proto jsou muži daleko lepší jako zlatníci. Dělají nádherné šperky, protože oni se dokáží soustředit v ten okamžik na tu jednu věc, nebo chirurgové a tak dále. Jo. Takže skutečně je to dar, není to mínus, že by byli nějakým způsobem postižení. Nejsou. Teď další problém, hodně známý z poraden. Nejčastěji prý, když vyhledají manželské páry poradce a vyhledají ho ještě v rozumném stádiu, protože to je taky malé procento, obvykle vyhledávají manželské páry poradce, až když jako je úplně vztah rozsypaný. Tak první, co mají ženy jako na srdci, že mají pocit, že jejich manžel sekíruje. A stejně naopak, muži mají pocit, moje žena mě pořád sekíruje. Ale když to řeknou před sebou, před tím manželským poradcem, tak to druhé pohlaví, které to slyší, se úplně naježí, protože to přece není vůbec pravda. A skutečně, teď vám přečtu, jakým způsobem to vnímají ženy. Když muž řekne, moje žena mi nedá chvíli pokoj, pořád mě jenom sekíruje, tak žena to vysvětluje způsobem. Ale já tě nechci sekírovat. Já ti chci jenom připomínat, co všechno máš udělat. A dokonce má žena pocit, že když připomíná tyhle ty rady ohledně řízení auta nebo množství vypitého alkoholu, takže tím vlastně manželovi chrání život a mnohdy i svůj život třeba v tom autě. Jo, takže žena nemá pocit, že sekíruje a muž to vnímá, že sekíruje. A i naopak, když žena říká, můj muž mě sekíruje, tak muž říká, to není pravda, já ji nesekíruju, já jenom trvám na svém. Já jí pomáhám, dávám jí pokyny a šířím tím vlastně svoji moudrost. A vždycky to chci v její prospěch. Já ji nechci ponižovat, já ji chci pomáhat. Dokonce se muži domnívají, že tímhle tím způsobem dávají najevo svoji péči. Takže taky značný rozdíl. Co je také zajímavé, že ženy jinak komunikují než muži. Výrazně jinak. Ženy mohou v jednom rozhovoru mluvit o několika vzájemně nesouvisejících tématech a užívají běžně 5 různých tónů hlasu. Je zjištěno, že sluchem dokážou, a i vlastně neverbální komunikací, dokážou muži identifikovat pouze 3 tyto tóny v tom běžném hovoru. Ano. Takže se velice často stává, že muži naslouchajícímu rozhovoru žen často uniká zápletka. A to se nám stává i doma. Když chceme něco vyprávět, měli jsme těžký den a chceme vyprávět, co všechno se stalo, tak vlastně po chvilce se může stát, že začneme být ukázňované ze strany svých manželů. Můj muž mi vždycky říká, prostě pryč to k věci, už k věci. A teď mě se to samozřejmě dotkne. A já řeknu, já ti nemůžu ani nic říct, já prostě ti nemůžu nic říct.
Ale když víme, že skutečně pro muže je způsob komunikace žen často nečitelný, tak je dobré vědět, a pokud chceme někomu sáhodlouze něco vysvětlovat, zajděme s kamarádkou na kávu, popovídejme si, vyhledejme, žena musí mít kolem sebe kamarádky, musí mít prostě nějakou sociální síť vztahu. To není možné. Pokud si myslíš, že se vdáš a budete mít ráj, tak buď prostě budeš silná manipulantka, nebo drsná masochistka, která bude zneužívat svého manžela. Ale jestli skutečně chceš svobodně žít a chceš, aby partner vedle tebe byl spokojený ve vašem manželství, musíš mít nějakou, stačí jedna, někomu stačí jedna kamarádka, někdo jich musí mít čest, protože ani ta jedna by to neustála. Jo, to je prostě, nebojíme se být tak, jak jsme. Jo, já prostě chápu, že na někoho jsem moc. Jo? To je prostě normální a já si kvůli tomu nemůžu změnit, protože já jsem já. Ta energie je prostě ve mně a je to dar. Někdo jiný zase jemňoučkej, něžňoučkej. A taky je to dar a je to krásné. Co je ještě velice známé? Ženy mlčí, aby potrestali své muže. Muži ale ticho milují. Takže další rozdíl, který vlastně jakoby bývá nepochopen, žena přestane mluvit a manžel má pocit, že je to jako nějaký ukončený. Jo? A žena má pocit, jako, že on třeba všimne a začne mě dobývat, začne se ptát, začne prostě nějak usilovat o to, aby obnovil tu komunikaci, abychom mohli znova se sdílet. A muž má pocit, že už je jako konec, je rád, že to jako skončilo, že už to víc nerozvíjí, je v pohodě a vlastně za chvilku zapomene tím, jak vlastně má jakoby tu čokoládu, tak si přepne a potom vracet se k tomu tématu je pro něj jako dobývat se do té tabulky, která už je tam uzavřená nebo možná odlomená, nebo možná snězená, polknou strávil. Je to pro něj těžké. Takže pokud skutečně je otevřené téma, které má žena pocit, že by se mělo nějak dořešit, tak nepřestávejme mluvit, nebo domluvme se, že teď jsem moc rozčílená, teď prostě emoce už jsou prostě jako tak vysoko, že potřebuju si dát pauzu, ale musíme o tom ještě mluvit. Já se zajdu projít nebo zatelefonuju prostě Evě, ale pak prostě se k tomu musíme ještě vrátit. Jo? A tím pádem jakoby si nastavíme tu situaci tak, že muž teda si zasune, bude se o tom ještě mluvit a pak se k tomu vrátí. Nevím, jestli rád, ale je schopen se k tomu vrátit. To, že si představujeme pohodu, každý jinak, se za chvíli ukážeme zase v klipu, protože já vám teď povím, že když vám vaše manželka vypráví o osobních záležitostech, tak ona si nikdy nestěžuje a dokonce ani neočekává řešení, že vy jí ho dáte. Znamená to jenom to, že vám důvěřuje. Žena, taky o tom budeme mluvit u stresu, když má problém, potřebuje o tom mluvit, ale ona nechce, abyste jí dávali řešení. Přičemž muž používá komunikaci jenom k tomu, aby věc identifikoval, aby hledal řešení tou komunikací, aby ji vyřešil a vyřeší ji a pak jde dál. K tomu muži mluví, aby prostě něco vyřešili. Ale žena mluví, aby ze sebe dostala stres. Takže když mluví na vás vaše manželka, tak klidně otevřete krabici, nic. Naslouchejte, jenom poslouchejte její hlas. Pokud samozřejmě nechce od vás odpověď, jo? Já mluvím o tom, když vám vypráví prostě, co všechno prožila a zažila, jak to bylo. A to není o tom, že by to nebylo naslouchání. Ale nehledejte v tom, jak to má vyřešit. Protože muži neříkají v polovině příběhu, který chce žena vyprávět, z toho si nic nedělej, tak už tam nechod, tak si s tím nedělej hlavu. A tohle to jsou přesně odpovědi, které vaší ženu vytočí do vývrtky. Jo, to nejsou odpovědi, které by vaše žena chtěla. Ona chce jenom to ze sebe dostat a všechno vám to povědět a troufne si, říkat i třeba nepěkné věci, o kterých ví, že nejsou v pořádku. Troufne si jenom proto, že vám důvěřuje, že věří tomu, že ji máte rád takovou, jaká je.
i někdy s tou závistí, i někdy s tou záští. A věří vám, že se za ní budete modlit. Takže je to jenom projev důvěry nás žen k vám mužům, když vám prostě někdy jako kolovrátek vyprávíme, co všechno bylo v práci nebo s dětma, nebo prostě někde na schůzi nebo na aerobiku. Co je dobré vědět, muži přehánějí fakta a data a ženy přehánějí emoce a pocity. Takže když vám manžel řekne, nemáme peníze, tak prostě nemusíte zmatkovat, že jste bezdomovci. Jenom to znamená, že jste asi přepískla ten rozpočet a že musíte jako, se vám, že jste se přibrzdila, ale přehání to, že nemáme žádný peníze, kde zase jsou. Jo? A to je prostě jako útok, že žena se začne bránit. Tak vzpomeňte si na to, že rozdílem je, že on přehání ty data. Takže máte nějaký peníze, nebo jako prostě zaplacený aspoň nějaký důležitý věci. Protože kdybyste neměli žádné peníze a neměli jste nic zaplacený, tak vám muž neřekne nic a jednoho krásného odpoledne přijdete domů a on tam není. A nebude tam dlouho asi. Jo? Takže když nebude přehánět, tak to je opravdu špatné. Žena přehání emoce a pocity, takže když vám říká, ty jsi nikdy nepřišel včas, ty jsi mě nikdy nemiloval, ty to vždycky zkazíš a nikdy to není pěkný, tak přehání v té emoční úrovni, přehání, protože si nedokáže poradit se svými emocemi, je v tom možná nezralá, ale to nevadí, i nezralá žena je pořád dobrou manželkou, protože může dozrát emocí, ale potřebuje prostor pro svý zrání. Potřebuje vědět, že je milovaná i tak, jak je. Takže pokud jste nikdy a vždycky, tak si vzpomeňte, ona jenom přehání. Jo? Je to pravda. Ano, protože když se potom vůbec to nesvědčí o stavu srdce té ženy, protože pokud by tohle to skutečně odpovídalo o stavu jejího srdce, tak už tam taky není ve vaší domácnosti. Pro muže jsou důležité úspěchy a výkony. A jsme u toho. Úspěch a výkon jsi dobré, šikovné, krásný. Teď mě překvapil, takže jsem ani nemohla dýchat. Takže to bylo skoro infarktový. To je jedno. Hlavně, že jsme ocenili, protože to je důležité. Ale pro ženy jsou vždycky důležitý vztahy. Každá žena bude celý svůj život, ať je mladá, ať je prostě ve zralém věku, tak bude vždycky řešit vztahy s dětmi a s kamarádkami a s vámi a s rodičema a s prarodičema. Vždycky bude řešit vztahy. A právě tu pohodu, jak si představujeme jinak, tak se podíváme na další upoutávku. Jak si představujeme třeba snídaní. Ano, je sobota ráno a nemusí se do té práce. Mám zrovna volno. Tak co bych se k snídaní hezky upravoval. Budu tak, jak jsem vstala, jak je mi nejlíp. A teď žena to chce připravit a byla možná hezká noc, aby to bylo romantický. A proč bych si to nalejval do skleničky? Proč bych špinil manželce tu skleničku? Já mám žízeň, já to vypiju. Jo? Takže taky se nám stává, že býváme zaskočení z toho, co tomu druhému připadá jako pohoda, tak nám připadá jako problém. A je dobré vědět, že muži mají jinou představu pohody než ženy. A každý muž samozřejmě má svá specifika. Někdo zase má rád, když je žena třeba krásně upravená, už po ránu. Někdo zase miluje, když je jak divoženka a lítá tam bez podprsenky. Jo? To jsou už individuální rozdíly, které vy si musíte vykomunikovat. Co máte rádi. Ale je to důležité, abyste věděli, že prostě váš muž bude mít rád něco jiného než vy a je důležité o tom mluvit. Takže co je také dobré vědět u komunikace? Ženy často hovoří nepřímo, dělají narážky na to, co by chtěli, nebo si různé věci vyvozují z toho, co jste řekl. Muži ale hovoří přímo
a berou vše do slova. Takže zase dochází ke známým problémům a rozdílům. Takže když žena říká, musíme si promluvit, tak ve skutečnosti myslí, já se zlobím. A proto mnoho mužů na tuhletu větu, musíme si promluvit, po pár letech manželství reaguje negativně. A když muž reaguje, že to neslyšel, takže žena říká, já jsem ti přece říkala, že se musíme promluvit. A muž to vytěsňuje. A vlastně ani muž neví, proč to vytěsňuje, žena neví, proč vám to vytěsňuje. A vytěsňuje to muž proto, protože on intuitivně cítí, že ta žena naštvaná, ale ona mu to neřekne, že je naštvaná. A on, když se na tu otázku zeptá, když se zeptá na tu její otázku, musíme si promluvit, jsi naštvaná, tak žena řekne, ne, nejsem naštvaná. Což ale samozřejmě znamená, ano, jsem velmi naštvaná. Jo, takže tahle ta jakoby nepřímá komunikace nás mate. Jo. Když žena řekne, miláčku, potřebujeme, tak pozor muži, znamená to, já tohle to chci. Takže když řekne, potřebuju nové kozačky, tak v tom slově potřebuju právě je slovo, já tyhle ty kozačky chci. Takže zvažte své rozhodnutí, pokud máte ty peníze na ty kozačky, tak je raději kupte. A pokud ne, řekněte to dost jasně. Momentálně ne. Aby ten jasný, takový autoritativní postoj toho muže tu ženu dovedl k pláči a ona mohla tenhle chtíč oplakat a dostat ho ze sebe. No. Protože jako, to opravdu není o té potřebě, protože když něco potřebujeme, tak žena jako většinou na to myslí už dopředu. Nejsem naštvaná, samozřejmě, že jsem naštvaná. Jak moc mě miluješ? Znamená, udělala jsem něco, co se ti nebude líbit. Například odřela tvoje auto. No. Takže když žena spustí, tak co, jaký jsi měl den a jak moc mě máš rád, tak asi jako se něco nepovedlo ženě, co se vás bude dotýkat. No a také prý známý bonmot, buď romantický a zhasni, neznamená, že vás čeká nějaké úžasné noční překvapení, ale že se žena stydí, protože přibrala. No. Takže zase nevkládejte do těch věd nějakou naději. Naopak, když už prostě přijde taková věta tohohle typu, tak zkuste ženu povzbudit, že je krásnější než kdy předtím. Protože muži, ano, a to je další rozdíl, nepreferují hubené ženy. Dokonce 47% uvedlo, že milují ženy tvaru přesýpacích hodin, plná ňadra, plné boky. Takže taková ta, nevím, dalo by se říct, plnoštíhlá postava, absolutní většina mužů uvedla, že to je pro ně příjemné, když je žena měkká, oblá, taková jakoby přítulná. Co ještě zjistili skočtí vědci? Zjistili, že typ mužské tváře, která ženu přitahuje, se dokonce liší podle fáze jejího menstruačního cyklu. Pokud se žena nachází ve fázi ovulace, přitahuje jí muž drsňák s takovými ostře řezanými rysy v obličeji, možná lehce neoholen a takový jakoby drsnější. Ale když zrovna menstruuje, nebo je vlastně kolem menstruace, tak preferuje jemnější věci. A to je dobré taky pro váš manželský sexuální život sledovat manželčin menstruační kalendář, protože v fázi, kdy má ovulaci, tak si myslím, že je tady prostor pro to vymýšlet a podnikat nové věci. Pokud máte ženu těhotnou, nebo zrovna ten progesteron tam, to jsme se zase pustili do jiné kapitoly, estrogen a progesteron, prostě to tam jakoby hapruje, tak buďte jemní, buďte milenci, prostě jakoby chýci, zpívejte písně, šeptejte básně a uvidíte rošambo. Divočina. No, my tam jsme z hor, z Krušných hor, takže v Krušných horách se žije krušně, já vím, že jste taky z Beskyd, jo? Že nejsme tak daleko, sice Čechy a Morava, ale tím, jak jsme horalové, tak myslím, že nemusíme chodit jakoby moc kolem horké kaše. Taky vím, že to máte za pastora
Martinku s Tomášem, takže já myslím, že vás taky nešetří. Aby jsme si hráli na něco, to už jsme asi velký, když žijeme v manželství. Takže já už jsem říkala, že co se týče většiny mužů, žádná modelka vypadající jako podvýživené dítě nemá šanci stát se skutečným sexuálním symbolem. Teď taky je dobré vědět, že v manželství bývají velké rozdíly ve lhaní. Představte si, že i manželé si lžou, dokonce křesťanští manželé si lžou. Ale žena, když lže, tak lže proto, abyste se vy cítil dobře. A když lže muž, tak lže, aby se sám cítil dobře. A to je taky, jako by jsme si možná mohli pustit klid. Jak se to projevuje třeba v telefonování? Manželé tam pustí klid, abyste viděli, jakým způsobem spolu třeba můžou manželé komunikovat. Komunikovat v manželství a mnohdy je to účelná komunikace, když vám nastaví ucho někdo jiný a vy můžete vypovídat všechno to těžké, co ve vás je. Takže co ženy obdivují a oceňují na mužích? Jeho osobnost, takže vaše žena si vás nevybrala, protože byla hloupá, neskušená, jak vám často řekla, a nezralá. Ona na vás skutečně viděla jedinečnost, osobnost. Jo, takže se můžete upokojit. Na druhém místě si všechny ženy, než se vdají, všimnou smyslu pro humor. A teď zase narážíme na známý rozdíl, že nás fascinuje, nás ženy fascinuje mužský humor, především proto, že je odlišný od toho našeho. Výrazným způsobem. A stejně tak muži mají rádi ženský humor, ale vlastně mu vůbec nerozumí. Tak si zkusíme říct nějaké vtipy. Potom každá žena má ráda inteligenci na svém muži a jak je citlivý, ale jak je citlivý konkrétně k ní. Nejedná se tu o takové, jako že by ženy preferovaly citlivé muže. To oni pak v manželství vám říkají, hele, podívej se na toho Vomáčku a podívej se na Dvořáka, jak je citlivý, jak nosí nákupní tašky. Ty se mnou nejdeš do toho obchodu a když tam se mnou jdeš, tak prostě jdeme, to nekupuj, to nepotřebujeme, jdeme. Už aby si byl venku, předtím ale půl hodiny objíždíme parkoviště, protože ty chceš stát v té první řadě. Úplně kde je ten vchod, tam nikdy není místo, protože tam chce stát každý chlap, takže já tam s tobou trčím a čekáme, než někdo odjede. Takže když jsme už mohli být půl hodiny před tím parkovištěm, tak proč nemůžeme být po půl hodiny díl v tom obchodě, abych to mohla vybrat. V klidu si to promysle. A na to vám muž řekne, no tak tam ti sama. Vyber si to, parkuj si v 8. brázdě. Já tam ještě chodit nebudu. Tě vozejkem, je to pak tam drncá všechno. Padají mi ty velký nákup, ty vždycky uděláš velký nákup, mě to pak z toho padá. Jo? To jsou prostě známé rozdíly, které jakoby nám komplikují vztah, ale oni jsou přirozené. A když jim budeme rozumět, tak se budeme smát. Budeme se hodně v našich vztazích smát. Budeme hodně nad věcí. Budeme uvolnění v tom brát toho druhého tak, jak je, s tím, že je skutečně úplně odlišný ode mě. A nebude to pro nás handicapem, vadou. Bude to pro nás, tak jak to bylo na začátku, bude nás to fascinovat. A budeme si říkat, ten neuvěřitelný, já tomu vůbec nerozumím. A když budeme v úžasu, takže to nevadí, že tomu nerozumím, když je to vlastně krásný. Máme to prostě úplně jinak. A takhle se dá skutečně žít. A stačí k tomu jenom jinak myslet. Víte, co je pokání? Pokání je změna myšlení. A přesně tohle je potřeba, abychom učinili. Abychom učinili pokání v tom, ke vztahu k druhému pohlaví.
abychom změnili své myšlení v tom, jak pohlížíme na muže, my ženy, a jak my muži prohlížíme, vy muži, pohlížíme na ženy. Můj muž měl jednou šílený trapas, bylo plné shromáždění, takovéhle. Můj muž má totiž pořád šílené trapasy. A především, když veřejně mluví, jo. Možná to zažijete dneska. Můj muž stál a bylo shromáždění a bylo taková jako mocná přítomnost Boží. Teď můj muž tam povzbuzoval všechny muže, aby přišli na chlapskou skupinku a modlit se. A říkal, prostě, budeme se modlit, budeme bojovat, abychom byli my, muži, s velkým Ž. Takže skutečně si navzájem jakoby... Ale přišlo nejvíc platformy. Ano, nejvíc mužů se probudilo. Přišli na modlitevní setkání mužů. Aby byli muži s velkým Ž. No. Takže co je takové dobré vědět o mužích? Většina mužů řadí nakupování k činnostem oblíbeným stejně jako prohlídka prostaty prováděná lékařem se studenýma rukama. Dokonce se to zkoumalo, většina, jo, samozřejmě někteří muži rádi nakupují. Zase musíte si vykomunikovat ve vašich manželstvích. Protože Pán Bůh to dokonce jako tvoří tak, že se vám líbí člověk, který je od vás právě co nejvíc odlišný. To zase se tomu dostane kvůli odorantům a tak dále. Takže většinou je to tak, že právě jsou v manželstvích pár. Jeden rád nakupuje, jeden to nesnáší. Jeden rád maluje, druhý to nesnáší. Jeden rád zařizuje, druhý to nesnáší. Jo? To jsou prostě, to jsou správná manželství. Jo? A pak někdy najdete třeba, že rádi chodíte plavat. Jo, nebo něco najdete společně, něco, jo, nebo děti budou rádi chodit plavat a vy pak budete chodit s nima třeba. Jo, zase, abyste nebyli z toho úplně smutní, že? No to je krásné, rozdíly jsou krásné a dneska se 47% párů kvůli tomu rozvádí. Kvůli té nejkrásnější věci, kterou jim Pán Bůh nadělil. Ta odlišnost. Výzkum potvrdil, že stres, který muži zažívají během nakupování, především vánočních dárků, je srovnatelný se stresem, který prožívají policisté, zvládající rozběsněný dav při pouličních nepokojích. Že ta míra toho stresu, co se prostě nahromadila, je u mužů stejná, když nakupují. Přičem pro většinu žen je nakupování nejoblíbenější způsob, jak se toho stresu zbavit. Ano, a zase, až se dostaneme ke stresu, tak vysvětlíme, proč to má biologickou podstatu, psychologickou podstatu. Skutečně žena, já vám to už můžu prozradit, žena totiž má dar, že pečuje. To jí dělá ženou. A tím, že nakupuje, tak pečuje. A dokonce, když čtete pozorně přísloví 1.30, tak tam je napsáno, že žena rozděluje tam práci v tom domě, že pracuje v tom domě, stará se o tu domácnost a taky zajišťuje, aby celý její dům měl 2 svetry na zimu, já nevím, jak je tam vypsaný. No. Podívejte se na to, takže ona se starala o to, aby muž měl dobré oblečení, aby měl co na sebe, i aby ona měla co na sebe samozřejmě. Ona o trošku víc, protože ona to víc potřebuje. Tak to už tady vtipkuju. Takže teď jsme u humoru. Ženské pohlavní orgány zvládají zázrak lidské reprodukce. Jsou bezpečně uloženy uvnitř těla a pokud by se rozvinuly, táhly by se do délky 4 kilometrů. Ženy o nich ale nikdy nevtipkují. Nedávají jim jména a nejsou pro ně nikdy zdrojem zábavy. Ženský humor se týká lidí, vztahů a mužů. Například. Jaký musí být dokonalý milenec? Miluje se do 2 do rána a pak se promění v čokoládu. Takže takový jakoby příklad toho, jak se baví ženy. A mužský humor. Mužské pohlavní orgány jsou umístěny před tělem ve zranitelné a velice ošidné poloze, ale jsou neustálým zdrojem mužského pobavení a veselí. Muži vyprávějí vtipy o tragédiích, o strašných událostech a o mužských genitáliích. Například, jaký je rozdíl mezi ženou v období premenstruační tenze a teroristou?
S teroristou lze vyjednávat. Takže opravdu předmenstruační syndrom známý už dneska, taky samozřejmě je to velice choulostivé období pro ženu a skutečně v tenhle okamžik si myslím, že je rozumné se ženou moc nevyjednávat. Jo? No i když je žena těhotná, tak taky citlivě, jemně. A nebojte, nebude těhotná celý život, vždycky je to 40 týdnů, vždycky. Někdy 38, maximálně 42. Ale nikdy to není díl, takže se nemusíte obávat. Co ještě je za poslední rozdíl? Ženy se jinak modlí, i muži se jinak modlí. Tady je takový legrační příklad ženské modlitby. Pane Bože, dnes jsem se prozatím chovala, jak se patří. Zatím jsem ještě nikoho nepomlouvala. Ještě jsem se nerozčilovala na děti ani na manžela. Dokonce jsem ještě dneska nebyla chamtivá, ani jsem nebyla na svého manžela nevrlá, dokonce jsem ani nebyla neslušná ve frontě, ani jsem nebyla sobecká, ani nestřídmá, dokonce jsem neklela, nestěžovala jsem si a necpala jsem se. Brzy ale budu muset vstát z postele a potom budu potřebovat tvoji pomoc. Ženy si uvědomují, že nezvládají věci. Jako jestli se vám někdy zdá, že vaše žena má pocit, že perpetu mobila, že na všechno ví, všude byla třikrát, na všechno má odpověď. Ženy to ve svém srdci moc dobře vědí, že se jim všechno nedaří. A jsou z toho hotové. Každá žena potřebuje hodně pozornosti pro to, aby se vůbec uvolnila a mohla některé věci vám říct a mohla prostě se učit být svá. Potřebuje hodně pozornosti. Když to modlitba může, pane, prosím, dej, ať dneska získám úspěch, ať dneska zvítězím, ať jsem nejrychlejší v práci, ať mám to nejlepší místo tam na parkovišti, ať taky něco znamenám, ať má moje žena dneska touhu se se mnou vášnivě milovat. Ano, a to je pravda, když se zveřejnili v nedávném průzkumu erotické představy mužů a žen, konkrétně v České republice, dělala to Mladá fronta Dnes, tak se zjistilo, že muži ve svých erotických představách mají na prvním místě svoji ženu. Mají. A stejně tak ženy měly na prvním místě v erotické představě prostě svého partnera. Takže nějaký takový, já nevím, prostě možná představy, že vždycky to musí být někdo jiný, tak to až bylo až na druhém místě, jo? Že tam byl někdo jiný. Ale na prvním byla manželka, takže nebojíme se ani erotických představ. Tak, ještě vám chci pustit rozdíl, jak právě, co se nám stává, když o něco už usilujeme v našich vztazích, jo? Ice scrapping, poprosím s vámi muže. Jak na to jdou muži, když chtějí něco zjistit u své ženy? Když se chtějí na něco zeptat, nebo když se chtějí milovat, tak jak to asi tak vypadá? Známý rozdíl. Často se stane, že to je trochu mimo. Trochu vedle. Jako hodně velké úsilí, ale že to je trošku vedle. A potom muž tomu nemůže uvěřit, že se jí jako znovu netrefil. Jo? A teď právě promítá se to ve způsobu, jak organizujeme jenom večírek, nebo Vánoce, nebo řekneme prostě, aby můj muž šel koupit postel do IKEA, já jsem zůstala doma s dětmi, přivezl mi úplně jinou. Takže máme jinou postel a říkal, až to taky hezká, ne? Je dobrá. Je dobrá, máme jí kolik už.
15 let, 18 let, my jsme manželé 20 let, tak si myslím, že už máme dlouho a jsme spokojení. Jsem byl vedený z hůry. No. Stejným způsobem takhle můj muž koupil křeslo, ale já nevím, co všechno, židli do kanceláře. Vždycky jako to byla ta vedle. Ale bylo to podobný, jo, ale prostě... A potom, když jsem říkala, jak se ti to mohlo stát, jsi to měl napsaný na tom papírku, jak se to jmenuje. Tak, jo, a tam vždycky, jak přijdete, my jsme máme z IKEA postel, a tam, když přijdete, tak tam máte různý řady a číslička, a ono tam prostě snadno, jakoby, potom už se přehmátnete a vezmete to, jakoby, z jiného číslička, i když tam máte na tom papírku od manželky napsáno, jak se to jmenuje, a ono, jsou to takový, jako, divný názvy, jo, že si to člověk nemůže zapamatovat, protože to nevyslovíte, jenom jste si to obsali z katalogu. Takže to se vám asi bude stávat a je to normální. Je to normální, protože muž prostě jakoby jde jiným způsobem na tu věc. Ale on ji uloví. On ji vždycky uloví. A když náhodou prostě zjistí, že to je vedle, tak tomu dlouho nemůže uvěřit, ale pak se do toho znovu pustí. Muži se totiž nevzdávají a to je nádherné. A to je něco, co my ženy potřebujeme. A co by muž nikdy neměl si nechat vzít. Ani tou největší symetrikou, pokud prostě náhodou některá z nás jakoby tomu propadne a to se může stát, jo? Ale i my symetriky z toho potřebujeme pomoc, potřebujeme být milované a muž se nesmí vzdát nikdy. Nikdy nesmí rezignovat na ten svůj, na tu adrenalinovou záležitost, kterou do něj Pán Bůh vložil hormonálně prostě, že muž je dominantní, je. A pokud si to nechal vzít, tak někde umřel. A že na to, i když jste prostě pokorné a všechno děláte, jak chce manželka, tak ona stejně nebude spokojená. Protože ona ví, že vám něco chybí a to, co vám právě chybí, je to, co ji nejvíc na vás přitahovalo a fascinovalo. A ona vás nechtěla dostat do tohohle stavu. Ona prostě jenom z nějaké bolesti, kterou se možná nese už od dětství, se prostě dostala do stavu, že vás možná tlačila do některých situací. Ale nebyl její záměr vás zkrotit. Ona prostě udělala něco špatně. A teďko neví, jak z toho ven. A možná se tváří, jako že ty jsi spokojená, ale vlastně časem vám řekne, ty taky tady jenom sedíš, s tebou nic není, ty jsi pačkora, a tak dále, a tak dále. Ale to už jsou víc témata, o kterých budeme mluvit u stresu. Já než ukončím tenhle ten první seminář a budeme si dát něco dobrého, protože máme za sebou téměř hodinku, tak bych ještě na závěr vás chtěla povzbudit k tomu, že muži nejsou schopní pochopit ženy a ženy nikdy nepochopí muže. To je jediná věc, kterou můžeme jako muži a ženy pochopit. Že se navzájem nepochopíme. Proto takové to jako to úsilí téhle postmoderní doby, musíte se chápat a musíte si rozumět. To je nesmysl. Jediné, co jde, se milovat. Navzájem si to zamilovat. A vidět v tom, že mým manželovi ty rozdíly jsou otisk Božího charakteru, který mě chybí, protože od té doby, co Pán Bůh rozdělil Adama jako své stvoření, tak sám sebe na 50%, půl na půl, přátelé, rozdělil do ženy a do muže. A to, co má žena, je taky odrazem Boží slávy. V ženě je například ta Boží pozornost, v ženě je ta Boží citlivost, v ženě je Boží péče a v muži je Boží bojovnost, Boží rozhodnutí, Boží takový temperament, prostě věci nevzdat. Navzájem vlastně se můžeme poznávat. Já ve svém manželovi můžu nejvíc poznat o Pánu Bohu a on na mě může nejvíc poznat o Pánu Bohu. Spolu jsme totiž jedno stvoření, jsme k sobě přitištění, jak říká Bible, jako jak se lepí dřevotříska, prostě úplně neoddělitelně před naším Hospodinem a navzájem máme tu výsadu se poznávat. Ale je to makačka. A to tam taky Bible. Našli jste někde verš jako manželství, ať je šťastné? Jako kdyby jsme mluvili o štěstí, tak já tady mám 5 knih moudroslovní, který mluví o štěstí a jasně definují, co je štěstí, přátelé. Kazatel, 5., 6. kapitola, tam je definice štěstí.
Štěstí je dobře jíst, dobře pít, veselit se, s přáteli. To je štěstí. A ne manželství. Jako. To, že máme šťastné manželství, je o úctě k Hospodinu a úctě k tomu, že mi manželovi je prostě kus jeho, protože dítě je Boží stvoření. Ale on je takový a makový, on dělá tohle, tohle, tohle. Musíme vždycky nějak začít. Ať se v jakýkoliv situaci, co je v oči člověka nemožné, je u Boha možné. Vždycky. A jeden sociolog dělal průzkum, čím se dá začít, když jsem v úzkej. Jak můžu začít, co můžu udělat pro to, abych se hnul z místa. Přátelé, budete překvapení, jak se dá začít, jak se dají začít řešit věci. Potřebujeme, abychom měli sílu něco začít, potřebujeme se trošku zaradovat. A abychom se mohli radovat, když máme třeba krizi, tak nejlepší způsob, který tenhle ten sociolog zjistil, je, že musíme začít tančit. Začni tančit před Hospodinem. Začni tančit, přijde radost a budeš mít sílu do nových věcí. Zkusíme se podívat na poslední klip. Můj muž to tady příběh. Ano. Jo, můj muž se pohádku, já to nechci natahovat, protože pak nás čeká ještě další semináře. Já vám povím příběh o tom, jakým způsobem se dá začít, když jste úplně v háji. Jeden manželský pár, narodila se jim postižná holčička, chodili do církve, starali se o holčičku, dohodli se spolu, že on bude chodit do práce, vydělává dost peněz, aby prostě mentálně postižená holčička se jim narodila. A ona, že zůstane doma a bude o holčičku pečovat. A on tak hodně chodil do práce, ona tak pečlivě, předpečlivě pečovala o svoji holčičku, že když bylo holčičce téměř 6 roků, tak žena vyhořela. Syndrom vyhoření je dneska už známý termín u psychiatrů a u psychologů. A je to civilizační věc. A vyhořela tím způsobem, že už jak byla apatická, tak jednoho dne si zbalila tašku, nakrmila holčičku doma, uklidila, uvařila oběd, manžel přišel z práce, odemknul, vešel dovnitř. Ona vzala igelitku, nic neřekla, zavouhla dveře a odešla. On na ní volal z okna, co blbneš, že by to byl v paneláku. Kam jdeš? Co mě tady necháš? Ona prostě jenom šla. On nevěděl, kde je. Ona došla k pocitu, že takhle už žít nechce. A díky Bohu, že tahle ta rodina měla plno modlitevních přímluvců a že měla rodinu, která muži pomohla, aby on se nezhroutil a postarali se i o holčičku. Protože ta žena, když byla pár týdnů bez své holčičky a bez svého manžela a klečela před Hospodinem a možná začala tančit před Hospodinem, tak jí došlo, že vlastně to, že by ztratila to, co chtěla nejvíc. Že chtěla mít jednu rodinu. A že si možná představovala zdravý dítě. Že si představovala manžela, který bude víc pomáhat. Ale to je jedno, co si představovala. Ona si přála mít rodinu a Pán Bůh jí rodinu dal. A tak se rozhodla, byla velmi statečná a na základě vlastně příběhu o marnotratném synovi se vrátila domů. Když odemykala, tak první, co jí překvapilo, že manžel nevyměnil fapku. A teď čekala, seřeže mě. Už tam bude sociálka. Už mi zbalili ten druhý kufr. Nevěděla, co se bude dít. Úplně s chvěním a s bázní přišla domů. A když otevřela ty dveře a vešla dovnitř, tak jí zahlídla ta mentálně postižená holčička. A ona i po těch týdnech řvala radostí, že se maminka vrátila. Radovala se, začala ručičkama, nožičkama tančit, tak jak prostě mentálně postižené dítě dokáže. Tu radost se sebe celou dostala. A ten manžel byl hodně naštvaný, ale když viděl tu její holčičku, tak se úplně sesypal, objal svoji ženu. A od té doby jsou spolu. Takže já jsem vám chtěla jenom na závěr, než si pustíme tady poslední klip a půjdeme se občerstvit, že to vždycky jde. Thank you.
všichni můžou tančit, ty nemůžeš tančit, potřebuješ radost dostat k tomu, aby si měl sílu něco změnit. Tak, máme tu přestávku. Já bych měl několik takových zásadních poznámek k tomu, co tu Brigita řekla. A myslím si, že třeba ten příběh s tím nákupným košíkem a takovýto drama, jako tak, my jsme to viděli v jednom filmu, to není vůbec na základě skutečné události, už vůbec to nemá nic společného s náma. A potom mě tam pobouřila trošičku jedna věc a to byl ten požadavek ženy, která, a teď nevím, jak je to, jestli má předovulací nebo je v ovulaci, na ty ostře řezaný rysy. Protože jako já na tom hodně jako dělám, ale já ty ostře řezaný rysy už nemám asi 15 let, protože si mě moje manželka vykrmila. Já za to nemůžu. A takže jako já prostě nemám ostře řezaný rysy a pravděpodobně už se to ani nezlepší. Takže míváme spolu jenom prostě někdy takový hezký chvíle. Někdy je to prostě těžší, že? Je to místo. To mi pak musíš přeložit, to nevím přesně, co znamená. Takže tu další část, kterou bychom teď měli trošku projít, jmenuje se, co potřebuje dnešní muž od ženy, muž s velkým M. Muž s velkým M. Já jenom těm trapasům, já bohužel teda jen mívám, to manželka nelhala. A nedávno se mi stalo, že jsem měl takový prorocký cosi, na mě se stoupilo. A já jsem prorokoval člověku jménem Jaroslav. A teď jsem byl prostě takovým tom a říkal jsem, pane, požehnej tady Jindrovi. Což je ještě pořád lepší, než když jsem slyšel někoho prorokovat a říkal ze 17. kapitoly Skutků. Ne, vlastně to byl ten chlapík, jak říkal, pane, tak pravý pán, tito proroci, teď si nemůžu vzpomenout, který. Takže pojďme na to, co potřebuje dnešní muž od ženy a dnešní žena od muže. Já jsem si tady napsal pár věcí, pokusím se nebýt tolik emotivní, jako byl ten první seminář, že bych chtěl opravdu dát nějaké informace. Takže co očekává muž, dnešní muž, od dnešní ženy? Se mi tam ještě motá o zemi, kde zítra i znamená včera. Jestli jste znali trošku tu soutěž, tak já jsem vždycky v ní vyhrával, protože já jsem byl v kategorii zpěvák, zpěvačka jedinej a vždycky jsem vyhrál s Kaťušou. Můžu vám to i přepíst, kdybyste chtěli, můžeme jen do toho zapracovat, není problém. Nemáme tady ale hudební nástroj, bez toho to nejde. Já vám děkuju ale za zájem, to mě opravdu potěšilo. Takže už konečně k těm informacím, já se hrozně dál poslouchám, tak když se na to vtipne. Takže co si žádá dnešní žena od dnešního muže? A já jsem se pokusil několikrát, asi možná třikrát, čtyřikrát jsem udělal takovou anketu. To jsem si dal. Zeptal jsem se žen, jaký je pro ně ideální muž, jaké by měl mít vlastnosti, nebo jak by ho popsali. A psali jsme to na takový papírky, já jsem to lepil na tabuli a vyšly nám z toho zajímavé záležitosti. Třeba jsem se dozvěděl, že muž by měl být vonavý. Další věc byla, že by měl být zodpovědný. Kdo z vás třeba žen souhlasí s tím, že by muž měl být zodpovědný? Já vám k tomu za chvíli něco řeknu. Dál tam třeba další taková zmínka byla, že by muž měl být hezký. To nebývá problém. Že by měl být vtipný, trpělivý,
měl by být štědrý, jakožto opak slova lakomý. Což mi vysvětlovala moje žena. Já se hodně věcí vždycky dozvím od ní. Že být lakomý znamená jí nekoupit to, co potřebuje. My prosím o potřebách. Zůstaňme v tom rozměru to, co potřebuje. My jsme nedávno byli s Bridgetou v Holandsku. Spolu na dva nebo na tři dny jsme byli v Amsterdamu. Byli jsme na předvánočních nákupech. A moje žena si koupila spoustu krásných dárků pod stromeček. A já jsem si ten hamburger, co jsem si koupil, sjel cestou. Takže já jsem tam toho moc neměl, ale jsem s tím spokojený. Takže tam říkala, tak si z té hodinky měl objednat a zaplatit. A, takže to, co nám tam vyšlo, my jsme dělali takovou tu anketu s ženami, to se nahrává, že jo? Žena s množstvím žen, tak nám z té ankety vyšly různé věci. Tam je obraz dokonce. Takže nám vyšly různé věci. A já jsem se těch žen tenkrát ptal, dobře, tak měli bychom být citliví, měli bychom být fashion, měli bychom být vtipní, měli bychom být taky zodpovědní, jemný, dokonce tam padalo, voňavý. A v podstatě jsem měl pocit, že ty ženy až na možná jednu, dvě věci popsali svoji nejlepší kamarádu. Protože po 19 letech manželství, myslím si, že máme hezký manželství spolu, tak jsem pochopil, že nikdy nebudu nejlepší kamarád své ženy. Tak jako ona nebude nikdy nejlepší kamarádka moje. Kamarádka moje. Tak. Říkám problém s češtinou trošku. Myslím si, že to tak nefunguje, protože tak jako ženy potřebují přítelkyně, tak i muži by měli mít přátelé na adrenalíny a různé věci, které my děláme, a na takový ten chlapský pokec. Protože zase, když jdeme třeba s manželkou někdy na ten nákup, tak já nevím, po třetí barvě svetříku já odpadám. Což pro mě znamená, že já mám ještě snížený barvocit k tomu. Takže já rozeznám akorát na semaforu červená, žlutá, zelená, nebo co to nezapadne, oranžová. Takže ta moje žena říká, myslíš si, že tahle barva tý halenky, že to je ono? Pasuje to tomuhle tomu? Teď já říkám, ta halenka je bílá. A ten pásek je černý, tak asi se ptá, jestli ten odstín černý je dost černý, jestli bílá je dost bílá. Tak si to vždycky nějak odkejveme, ale pravdou je, že jsme prostě každý jiný. A já jsem, když jsem si říkal, co vlastně moje žena ode mě potřebuje, tak myslím si, že moje žena ode mě potřebuje to, abych byl mužem. A to je řečeno trošku obecně. Já teď mluvím s množstvím mužů a podnikám, takže mluvím i s podnikateli nebo se zaměstnavateli. A to slovo, které nejvíc absentuje u nich, je slovo naděje. To znamená, že ten chlap prostě přijde, ten businessman, říká, hele, vím, že to je všechno v luftu, vím, že je tady ta krize, ale zvládneme to. Já si myslím, že tohle to je něco, co dělá chlap. Já si to neumím úplně představit od mojí ženy, že by přišla, teď by měla to jako pozvládnem. Možná to někdo tak třeba, jste to viděli v jednom, já jsem to viděl v jednom filmu, a pak jsem jmenovala Xena, myslím. A ho promodla, myslím. Už úplně nevím, ale takže myslím si, že žena, teď nechci rozebírat všechny ty věci, že žena určitě potřebuje být dobývaná, potřebuje, aby ten muž byl laskavý, potřebuje, aby ten muž byl možná i hodný, aby byl štědrý, to všechno žena potřebuje, ale myslím si, že to, s čím máme dneska my muži největší problém, tak je možná to, že ztrácíme takový tah na bránu. A pokud bych vzal jeden příklad z Bible,
čtete tady tu knížku, má silná hodně, tak tam se píše o králi Davidovi. A ještě v době, když nebyl král, tak on se dostal do taky zvláštní situace, kdy opustil, nebo byl vyslán svým otcem, aby donesl svým bratrům starším vesměs, aby donesl na bitevní pole kus něčeho dobrýho kýlu. A na tom bitevním poli se odehrávala taková situace, byl to takový obrovský chlap, něco jako Tomáš, ještě větší dokonce, když takových už je málo. A stál tam takový velký chlap, jmenoval se Goliáš, jestli se nemýlím. A tenhle ten Goliáš si hodně vyskakoval. A proti tomu Goliášovi stál celý Izrael. A celý Izrael byl takhle vyklepaný. A jediný David se zachoval jako chlap. Říká, hele, toho zrušíme. To zvládneme. Nebo, a teď jenom si kladu otázku, jak se chovali ty vojáci v té armádě. Ale mám letný pocit, že to do chlapství mělo trošku dál. Aspoň tak, jak já si ho představuju. Takže myslím si, že to, co ženy potřebují od nás mužů, krom peněz, kreditních karet, bezevných a tak dále, to jsou blbosti, tak oni potřebují se mít o koho opřít. Potřebují někoho, možná ke komu zhlíží trošku, ale určitě o koho se můžou opřít. A já dneska trochu slyším takový stěžující si, bezradný, beznadějný muže. Myslím si, že to je špatně, ale ještě se k tomu trošičku dostaneme. Co potřebuje muž od ženy, to je daleko víc věcí. A shrnul bych je asi do dvou základních. Ta jedna se jmenuje úcta, rozebereme ji za chviličku, a ta druhá se jmenuje úspěch. Muž potřebuje být úspěšný ve svém milování ženy. Taky se k tomu dostaneme. Takže k té úctě. Já se možná to vezmu někdy od roku 1620. Aby jsme si to vysvětlili ze široka. V roce 1620 došlo k bitvě na Bílé hoře. A v té bitvě na Bílé hoře, kdo trošku se orientujete v dějinách, já moc ne, nedávno jsem se přistihl, že jsem říkal v 1640, víte, co se stalo na Bílé hoře? Tam na mě takhle seděli, takhle koukali. Jsem přepsal dějiny. 1620 Bílá hora. A tam dostal ten český stav, dostal po čumáku. A ne, nastala takzvaná hora temná. Doba temná. Bílá hora, doba temná. Nastala doba temná, která trvala nějakých 400 let. A v té době čeští muži drželi hubu a krok. Když takhle to přeložte jako do toho záznamu. Drželi ústa a krok. A myslím si, že pak nastalo jakýsi rozvlažení. Vzniknul český stát, Česká republika v roce 1918. Na chviličku čeští muži byli muži, než dostali počuně znovu. To bylo v roce 1938. Tak potom zase drželi hubu a krok. Nastal rok 45. Nastala nová doba. 46. Volby vyhráli, co ten bylo? Teď nevím, která strana to byla. Nějaká nalevo. A v roce 48 došlo k převratu a čeští muži opět do roku 68 drželi hubu a krok. Pak v roce 68 chvilička naděje, pak sem přijeli tanky a od roku 69 jsme zase drželi hubu a krok. A teď si představte, že muž, který se v práci chová jinak než doma, který v práci drží tu hubu a krok a takhle se hrbí, tak přijde domů a je hrdina pro svý syny. A to, co se tady vypěstovalo během těch let, během těch staletí, je určitý pohrdání
něčemu, co bych nazval možná pohrdání napříč generacemi. Kdy my jako synové jsme pohrdali svými otci, protože naši otcové drželi hubu a krok. My jsme přece, nejsme tak velký jako Tomáš, ale my to přece změníme. My budeme říkat pravdu, my budeme ble, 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 ble. A tohle se táhlo generacema někdy od roku 1620. A najednou se pak objevil příklad muže, který je schopen přežít. Ten se jmenoval Švejk. Švejk byl schopen přežít, protože byl úředně prohlášený za blba. Jinými slovy, aby člověk, muž, přežil v českých zemích, tak se úředně musel chovat jako blb. Aby přežil. A myslíte si, že se v tomhletom prostředí rodí hrdinové? Možná čas od času. Ale bohužel ta valná většina jsme drželi hubu a krok. Je to tak. Možná ty starší generace budete vědět, o čem mluvím, víc než dneska. A já si vzpomínám na svýho tátu, on ještě žije, teď mu bude za týden, myslím, mu bude 80. Moje manželka mi napovídá 80. A my jsme měli docela komplikovaný vztah spolu. Můj táta byl vždycky takový břitvózní, a co znamená jako přísnej, a byl v podstatě cokoliv jsem udělal, tak bylo špatně. Takže já, ať jsem udělal jakýkoliv rozhodnutí, ještě jako puberťák, to byly i jako dobrý rozhodnutí hodně, třeba že půjdu na diskotéku a nepřijdu domů, tak táta to zkritizoval. A opravdu jsem už nevěděl, kudy kam. Ale trošku vážně. Takže jakýkoliv rozhodnutí jsem udělal, tak můj táta vlastně vždycky říkal, to je hrozný, co stál se jedné slávý kraviny. Ty rosteš jenom pro kriminál, s tebe nic nebude. Takovýhle jakoby sodovky jsem dostával. To bylo prostředí, ve kterým jsem vyrůstal. Taky jsem se jako narodil jako hrdina. A někdy v 25, 26 jsem se obrátil, uvěřil jsem v Krista. Moje druhá modlitba ještě v tom kině byla, Bože, jestli existuješ, já chci ženskou. Víte, co Bůh udělal? Dal mi Bridgetu. Oženil jsem se a s tím jakoby postojem vůči sobě samotnímu, kdy jsem to měl obtisklý v DNA, držu Boha krok, stejně z tebe nikdy nic nebude, hrůza, každý rozhodnutí, který uděláš, je špatně. Tak s tímhletím jsem šel do manželství a moje manželka po 6 letech na pastorálce a apoštolské církve mi řekla, dej mi klíče, odcházím. Myslela tím o tom letera. Dej mi klíče, odcházím. Já jsem byl v šoku, já jsem vůbec nevěděl, co se děje. Ještě si pamatuju, že na té pastorálce byl Pepa a Tomáš tam byl s manželkou a my jsme tam jako přijeli, my jsme konvertovali. My jsme konvertovali ze slova života. A teď já jsem přijel poprvé na pastorálku do Kolína. A my jsme neměli ve slově života jedinýho šedivýho člověka, protože jsme tam byli všichni do 25. Nejstarší byl Saša a to bylo 28 asi. A teď já jsem přijel do Kolína a tam Pepa, šedivý vlasy. Ten Staše Tichý. Další úplně bílý prostě vlasy. Ty tam přijel ještě Kasal, ten politik. Já jsem říkal, tyjo, tady se mění dějiny normálně. A já jsem tady u toho. A takže jsme vstoupili do AC, málem jsme se rozvedli. A já jsem si říkal, co je špatně? Co si nesu z toho svého dětství? Co je špatně? A modlil jsem se za to jako správný křesťan, vedený svými autoritami. Modlil jsem se za to a říkal jsem, pane, já přece nemůžu se neustále vracet k nějakému vlastnímu problému. Zkoušel jsem s tátou ten vztah napravit. My jsme se hodně hádali, já jsem utíkal z domova, prostě dělal jsem různý věci.
Až teda došlo k tomu, že se zaženil, asi po 4-5 letech, možná ještě díl to bylo, no, tak jsem vzal poprvé, jsem říkal, táto, ale pojď se mnou na dovolenou. Na týden prostě někam odjedeme, budeme komunikovat. Tak jsme, jeden rok jsme vzali jednoho syna, ten syn, nějak jsme prostě prožili týden, s tátou jsme se pohádali už nějak jenom jednou, dvakrát. Vrátili jsme se zpátky, rok na to znova. To jsme se pohádali teda už hodně ostře. A celou cestu z letiště až jakoby z Prahy do Chomutova, nebo táta bydla v Teplicích, tak já jsem říkal, už na to kašlu, já to prostě vypustím ven. A teď jsem tomu tátovi říkal, tati, jako nezlob se, ale to, co ty si vložil do mě, tak já jsem toho člověka ze života. Dobře, tak si nebudeme volat, OK, jednou za rok prostě na rozky, koupím nějaký dort, přežijem to a dobrý. Jenže já pro puzen, myslím si, že z hůry, tak jsem se snažil s tím dělat něco víc. A cestou z toho letiště jsem to vlastně všechno na toho tátu vychrlil. Čekal jsem mu, tati, já už to už musí ven. Já už to nemůžu prostě nic díl. A teď jsem mu všechno to, všechny ty věci řekl. Ty jsi mě nikdy nepozbudil, nikdy si mi neřekl, že mě máš rád. A ten táta na mě koukal. A pak říká, ale já jsem vždycky pro tebe chtěl to nejlepší. A teď to najednou docvaklo mě. Já jsem si říkal, ty vajo, co se tady děje? Tak jsme si trochu pobrečeli tenkrát spolu. Rozešli jsme se, takže jsme si šli jakoby do svýho domova. A já jsem přemýšlel, co s tím vůbec mám teď udělat. Takže už to konečně teda všechno vylítlo ven. Táta byl v šoku, že vůbec nechápal, která by je. Já jsem byl v šoku, že on neví, která by je. A teď co s tím? A najednou se mi začaly spojovat věci. Já jsem znal babičku, jeho mamku, a babička byla nesmírně tvrdá žena. Břitva. Tomu u nás pod Krušnohoří říkáme. Cokoliv udělal táta, bylo špatně. Cokoliv táta rozhod, bylo špatně. A to nejenom mezi nima, ale i před náma jeho dětma. Takže ta jeho mamka mluvila s tátou způsobem, kdy ho neustále sundávala dolů. Přítomnosti jeho manželky, přítomnosti jeho dětí, nás, my jsme tři. Co s tím? Babička pak umřela, táta nějakým způsobem prostě to trauma měl a já jsem si uvědomil, že on mi nemůže dát něco, co sám nemá. Jestliže on nebyl milovaný, pozbuzovaný, on to nemůže dát dál. To po něm nemůžu chtít, to by nebylo fér. Tak jsem znovu jsem říkal, pane, co s tímhletím mám dělat? Já mám prostě tady nějaký biznis a tady rodinu a manželku furt musím něco s ní poslouchat jí vlastně, že jo. A tak jsem si říkal, co s tímhletím mám dělat. A moje moudrá žena, nevím, jestli dostala nápad, ale my jsme si třeba v naší rodině nikdy nepsali přání k narozeninám. To jsme nedělali. U nich v rodině tam nefungovala spousta věcí, ale tohle to fungovalo. Pan máma, protože ty mamka je do dneška prostě expert, co se týče utracení všech i neexistujících peněz. Velice rychle. Ale některé věci prostě má. My jsme byli velmi dobrý, co se týče neutracení peněz, že jsme na tom vždycky byli dobře. Ale ty vztahy, to srdce tam, to bylo prostě špatný. Takže moje žena začala v rámci narozenin tátových, ona má každý rok, tak každý rok moje žena říká, napiš přání. Já si říkám, že já na to nemám. My jsme to nikdy nedělali, tyhle ty věci. Napiš přání, tak víš co, tak já to napíšu. A teď vzala prostě ten, nevím, takový to přáníčko a začala tam psát věci, které já jsem na svým tátovi nikdy neviděl. Ona prostě psala, já už nevím, co jsi tam psala ani. Jako hezký věci. A
A teď já jsem, to byl první rok, druhý rok, třetí rok, čtvrtý rok už možná jsem našel odvahu já. Napsal jsem tati, vím, že to vždycky nebylo růžový, jako by mezi náma, ale vážím si tohodle, tohodle a tohodle. A co se s tím tátou nedělo? Během několika let on najednou je z nich jiný člověk. A dneska, když mluví s našima dětma, tak s nima nemluví jako jeho mamka s ním, ale se mnou mluví, to si dobře udělal. A já jsem takhle potáci. To bylo dobrý, to podnikání, to ti jde, člověče. Dobrý. Tata se neobrátil zatím. Už má podle mě, už by to chtělo. Už má moc čas, nevím, jak to prostě bude, ale myslím si, že tahle ta věc se v něm jakoby zlomila. To, že celý život byl zásobovaný určitým typem informace o něm samotným, jsi hrozný, černo si spackal, bleblebleble. A najednou to bylo nahrazeno tím, kdy nejdřív moje žena a pak já jsem mu psali, tati, nesmírně si vážím, že si nikdy neopustil mámu. A jenom jsem viděl, že táta už jakoby nekouká, je to slova někoho. No, že táta už nedívá se na ty dárky, ale... Ale vždycky jakoby se těší na ty slova. No, to je hustý. A já jsem viděl prostě uzdravení, jakoby v něm. Viděl jsem, že Bůh něco dělal, i když táta není věřící. Já jsem viděl, že skrze slova ženy a skrze slova syna se v něm něco stalo. Takže já osobně si myslím, když tak potom to nějak upravte, jako zbůžku. Jo, ten ty roztřesený, to se dá vyrovnat. Jo, dá. Takže já osobně si myslím, my chlapi přesně nepláčeme. My jsme prděláci. Takže já osobně si myslím, že to, co my muži potřebujeme od vás žen, tak je úcta. Je to úcta, kterou potřebují synové od matek. By, a teď budu trošičku upřímnej, když tak, kdybyste chtěli něco vrhat, tak to všechno mi řekla Brigita. Myslím si, že někdy vidím syny, který jsou ve šprajcu vůči svým matkám. Doma máme jednoho. A myslím si, že to je kvůli tomu, že žena, jakoby ta maminka, má někdy problém přepnout tu péči, která ji vede k tomu, jakoby tomu ochraňování toho dítěte, toho syna. Že ona nepřepne k tomu, kdy řekne, ten kluk přijde s nějakým, že ty to měli nápadem, jak kluci mývají, že třeba pojedou, já nevím, bez brzd z nějakého kopce dolů a když to přežil, tak to bude dobrý. A já říkám, kluci, to sní dobře, to dejte. A Brigita to chce zakázat. Tu ránu má oba dva naše syny bezpečně proti sobě. A myslím si, že to, co někdy ty maminky dělají, že jakoby, že nevypustí toho syna, nebo ty syny nevypustí z toho ochranitelského hnízda. A neustále mají ten přeci přemýšlel jako o tom bobánkovi svým, nebo já nevím, přemýšlím ženy o svých synech. Potom svým Mazlíkovi. Moje žena říká našemu synovi Davidovi, říká Davídku. Je mu 18. Já říkám, že nemůžeš mu říkat Davídku. To je dej. Nemůžeš mu říkat Davídku. Ta druhá varianta, buď toho kluka zašprajcujete, a nebo ho zlomíte. A to je druhá varianta. Možná to se stalo tátovi. No, že jeho jakoby zlomilo to, že ta mamka ho nějak vlastně nevypustila, nebo ne. Možná to nebudu úplně vysvětlit, ale myslím si, že to, co se děje v tom klukovi, je, že on teda jako zkrotne. Pak z něj udělejte podnikatele. Nebo z něj udělejte toho dobyvatele, toho hrdinu, který si to s tím Goliášem rozdá. Ne, on je zodpovědný.
Je voňavý. Je oholený. A je strašně zodpovědný. A hodný. Nevím, jestli má hodně peněz, možná jo. Ale určitě je hodný. Tak jenom se zeptám, když se vrátím trošičku k tomu Davidovi, jestli pak byl David hodný, když šel na Goliáše. A byl voňavý. A byl zodpovědný. Myslím si, že když bych poprosil Tomáše, jestli mi teď na chvíli vstal. Tomáši, můžeš vstát? Může to už pro tebe není tak letí v tom věku. Srovnejte si Tomáše a tamhle pohublýho Romana Povalu. Děkuju vám. Já si pamatuju Romana, ještě než jsme byli u nich na obědě, jak jsem neměl komplex, dneska ho mám. A on říká, já jezdí na kole a ty věci a hlavně na hubenej. A teď si představte, jak by to bylo rozumný od toho Romana a zodpovědný, kdyby říkal, teď si to půjdu s tím otrapou tady rozdat. A myslím si, že David nebyl ani moudrý, když řekl v té chvíli. On jenom prostě měl to, co chlapa dělá chlapem. Let's go, to zvládnem. Jo! A ty ženský, promiňte mi. Ne, to tak je, to je se mě velký a smrtí. A chlap řekne, no a co, kdo má tím a se vykoupu. My muži potřebujeme ústo. Já se teď dotknu jednoho témata, který bude hodně citlivý. Tak zkusme to zvládnout. Já to zvládnu, ale vy abyste to zvládnu. Když král David měl ten průšvih z Betsabé, tak Hospodin ho potrestal. Vzpomínáte si na ten příběh. Jedna z věcí, kterou udělal, Hospodin řekl, zlo už se nikdy z tvého domu nevzdálí. A další věc, kterou udělal, je, že ženy Davidovo dal Abšalom, se jmenoval ten syn jeho, dal Abšalonovi a to, co David z Betsabé udělal skrytě, tak Abšalom, jeho syn, spal s Davidovo ženama veřejně. Jestli chcete někdy pokořit chlapa, tak spěte s jeho ženou veřejně. A jestli vy, ženy, chcete někdy pokořit chlapa, tak s ním nemusíte ani spát s někým jiným. Stačí, když jenom přitahujete pozornost jiných mužů. Tím, jak jste oblečený, tím, jak se chováte. A myslím si, že pro chlapa je to červený hadr. Protože ten chlap se cítí, když chtěl, znovu to připomínám, když chtěl Bůh pokořit Davida, tak jeho ženy veřejně dal jinému muži. Když se žena veřejně přes zraky svýho muže a zraky všech, který jí vidí, chová tak, že ten muž se tak cítí, tak pak je to špatně. Takže my od vás potřebujeme úctu. Od vás žen. Já jsem to pak nechtěl říct. Mám jen zlobte. Poslouchaj. Tohle je možná trošku vážnější věc, ale myslím, že je dobré, aby byla řečena. A taky máte možnost s ní nesouhlasit. No. Nevím, jak to tady máte. U nás se musí souhlasit. To, že potřebujeme úctu, respekt od manželky, od matky, tak když si vezmu toho, vrátím se k tomu tátovi, tak táta ho neměl z historického kontextu, protože jsme byli vedeni k tomu, aby jsme byli Švejci, ne aby jsme byli Davidové, který namidlej Goliáše. A neměl ho od své mamky, táta mu zemřel brzo, a on ho neměl ani od manželky své, od mojí mamky. Protože moje mamka byla v bledě modrým totéž. Táta koupil červený svetr, mamce se do té doby červená líbila. Jakmile jí koupil červený svetr, bylo všechno špatně. A vlastně vždycky to bylo špatně. Takže mamka nikdy nebyla spokojená zrovna tak jako tátovo mamka,
A jenom jsem viděl na tom tátovi, jako to vnitřně, jako to ničí. Až se pak objevil Hospodin skrze moji ženu, skrze mě, a rozhodl se, že změní ty věci. Každopádně tak, jak je v Malachiáši psáno, že nakloní srdce otců k synu, Tomáši neusíme. A srdce otců k synu a srdce synu k otců. Tomáš to má určitě vyřešený s tátou, o tom nepochybuju, tak si myslím, že může vypustit, ale nevíš, kolik tady máš lidí takhle. Tak. Takže ta jedna věc je úcta, respekt. A myslím si, že to souvisí s tou druhou věcí, a to je úspěch. Že muž potřebuje být úspěšný ve svém milování ženy. A teď nemyslím jenom sexuální oblast. Ale myslím tím komplex. Nevím, jak to máte muži, třeba vy, každý z nás jsme jiný. Ale myslím si, že jakoby vytváříme určitý svět, do kterého přivedeme svoji rodinu. Ten svět je ochráněný od vnějších nepřátel, to je naše práce. Ten svět je nějak zabezpečený, protože my chodíme na ten lov a vždycky toho kance tam přivlečeme z posledních sil, pak si sedneme k seriálu, odpočineme si a jdeme znova. To je naše práce. My vytváříme svět, ve kterém naše žena buduje a pečuje o rodinu. To je její práce. Takhle tomu já rozumím. Dneska jsou ty niance trochu jinak, ale ten model si myslím, že má něco do sebe. Takže my jsme ti lovci, zabezpečovatelé, ženy bývají které vytváří něco, co my neumíme, něco, kam se muž rád z toho lovu vrací. Když ten muž se jde porovat s celým světem, tak se vrátí zpátky, zahnízdí, odpočine si, o tom budeme mluvit ve stresu, o stresu trošku víc, a za chvíli vyráží znovu na lov. Znovu se jde rvát s celým světem. Myslím si, že takhle to je správně, a my potřebujeme být úspěšní v tom, že ta žena se v tom světě, který jsme, vemte to v úvozovkách obrazně, který jsme vytvořili, že ona je v něm šťastná. Když vidím svoji ženu se trápit, tak já si okamžitě říkám, co dělám špatně. Neřeším to, že to je kvůli tomu, že ty kozačky prostě už prodali, což teda nechápu, protože můžou vyrobit nový. Ale myslím si, že to je kvůli tomu, že ten svět, který jsem vytvořil, není dost dobrý. Takže se jakoby trápím tím, když moje žena se trápí. A potřebuji být úspěšný v tom, že moje žena mě pozbuzuje slovy, že to zvládám třeba. Nebo že je ráda, že je se mnou. Nebo že ví, že mám jednu nebo dvě chybičky. Ale jinak je to super. A že ty chybičky, že to zvládám. Že potřebuji být ve své, nebo v očích své ženy ten, který má respekt. Možná se to hůře vysvětluje. Ale kdo s tím nesouhlasí? A potřebuji být úspěšný. Dokonce jsem měl nějaký období, trvalo, myslím si, že 18 let v našem manželství, kdy jsem se ptal své ženy po každém milování, jestli to bylo dobrý. Já nevím, jestli se ptáte vy. Třeba na to nezáleží. A moje žena až po několika letech mi řekla, že se nemusím furt ptát, že to je dobrý. Ale já jsem říkal, že jo, jako dobrý, ale rozumíš, já jsem ten lovec. Já potřebuju ten scalp. Já potřebuju ten výsledek, ten výkon. A vím, že jako ten, jo, že ten, že, já nevím, že třeba se zastavíš na půlce a říkáš, že to je dobrý, ale že to tak jako ženy mají, ale
Já jsem potřeboval mít jakoby nějakou odezvu, že to, co dělám pro tu rodinu, že ta moje žena se v tom cítí dobře. Že to je něco, co říká, o čem ona si řekne, hej, možná nejsme nejbohatší na světě, myslím, že jsme druhý. Nebo třetí, teda. Tak možná nejsme nejbohatší na světě, možná nemám prostě tyhle ty kozačky a nemám, já nevím, tohle, ale ten chlap prostě dělá pro mě to nejlepší, co může. A kdyby mohl, tak mi ty kozačky koupím. A myslím si, že tohle to my potřebujeme vědět. A my pak vám budeme říkat neuvěřitelné věci. Že jste nejkrásnější, což je pravda. Budeme vám říkat, že jste úžasný, budeme přecházet všechny ty věci, které občas jako tropíte vy ženy. Opravdu to zvládneme. To není problém. Jenom potřebujeme mít tu správnou odezvu. Dokonce ani nepotřebujeme my muži, abyste všechno zvládali, protože my to stejně všechno zvládneme za vás. Ale my potřebujeme mít tu správnou odezvu. Myslím si, že to, že dneska v České republice zápasíme s tím, že muži nejsou muži, nebo že se to mužství vytrácí, tak je následkem nějakých generací. A možná toho, že dcery pohrdají svými otci. A možná je to historický kontext, možná, já nevím, jestli to má nějakou i příčinu, že ty chlapi vždycky prostě byli, já nevím, líní většinou. To je v pořádku, to chlapovi patří. Dostaneme se k tomu u stresu, a mě to bylo dobře vysvětlené. Já jsem teď ještě línější, než jsem byl předtím. A jsem milovanější, než jsem byl předtím, protože já jsem se, přátelé, pochopil. Tak, já jsem si myslel, že vám dám nějaké informace, ale v podstatě jsem vám dal příběh, možná jeden nebo dva. Nějakou tu slzu jsem tady uhonil. Takže ještě jenom rychle pár informací, abyste si z toho něco odnesli. Já už asi nemám moc co říct. Jedna tady mám kázat, tak aspoň jde, na co se máte čekat. On říkal Tomáš, že si to možná ještě rozmyslí, že bude kázat moje žena. Tu se taky máte na co připravit. Takže jo, já myslím, že čas už pomaličku běží a ještě předtím, než budeme mít přestávku, já bych udělal rád jednu věc a rád bych se modlil teď za muže. Jestli vy ženy jsou určitě omodlení, možná se na vás taky dostaneme, ale já bych se chtěl modlit za muže, protože hlavou muže je Kristus a hlavou ženy je muž. A jestliže muž nefunguje, tak v rodině, tak se buď z ženy stane chlap, že ona vezme tu jeho práci, a nebo ona dělá rozhodnutí, a nebo ten chlap, nebo se prostě rozvedou, ta žena hledá jinýho ochránce, hledá jinýho nositele naděje, hledá chlapa. A tak se pojďme modlit za muže. Nechci říct, že u nich to začíná a končí, protože je to půl na půl, jak říkala Bržita. Ale pojďme se modlit za muže, protože já dneska mám subjektivní dojem, nemyslím dneska tady, ale mám subjektivní dojem v této době, v této zemi, že mužství dostává hrozně přes čuma. A to asi nejenom v Čechách. Ne? Takže když dneska jdu do obchodu a vidím tam dva chlapce, když pominu teďko nějaký vzplanutí chlapcům, to je věc, která je jasně pojmenovaná v Biblii a není třeba to řešit. Ale pak máte chlapce, kteří jdou spolu vybírat mikiny. Tak já si říkám, pane, co to je? A teď tam testují ty barvy právě, jestli mu tam sluší. Já to mám vyřešený za 3 minuty většinou. Akorát na to vydělávám díl, ale ty kluci opravdu se to posouvá prostě někam jinam a myslím si, že z části je to právě kvůli tomu, že maminky v nich buď umlátily to chlapství, nebo možná, no to, ono to je kombinace různých věcí, nebo je to i duch prostě této doby, která bohužel teda mužů moc nepřeje a ženy jakoby přebírají role, který myslím si, že nikdy
pro ně Pán Bůh nevymyslel. A při vší úctě ženy, užijte si to, není to fakt jednoduchý. Není jednoduchý být chlap a není jednoduchý být žena. Dneska jsem viděl reklamu, jsem tady jel, tam nějaká zpěvačka takhle stojí, takhle má nějakou činku, nebo co říká. No, neříká nic, ona je nalepená, ale je tam napsaný, že může vypadat dobře, nebo co, nevím. A tak já si říkám, jo, kdybych tam viděl prostě ženu se třema dětma, který vychovala, tak jako při vší úctě, tak si říkám, jako vychovat 2, 3, 1, 4 děti, to je výkon. A to je prostě ve vašich rukách. A v našich rukách je, aby jsme se o vás postarali, aby jsme vás zabezpečili, aby jsme se nenímrali prostě v sobě, tak pojďme se za to modlit. Takže můžu poprosit vás, muže, teď. Vy se tady modlíte společně. Pojďme se modlit. Se modlím za to, aby jsme odpustili svým otcům to, že možná nemáme co odpouštět, pane, možná se ničeho nedopustili. Jenom prostě žili tak, jak nejlíp uměli a možná toho moc neměli, co by nám mohli dát. Možná se hněváme neprávem, pane. Já tě prosím, ať je to, jak je to. Já tě prosím za to, aby si srdce otců obrátil k synům a srdce synů k otcům, pane. Já se modlím za uzdravený vztahy mezi rodiči a dětmi, pane. Nejenom v tomhletom sboru, ale modlím se za celou Českou republiku, pane. Modlím se za to, aby si jednal v této oblasti. A modlím se, pane, za syny, aby odpustili svým matkám, pane. Modlím se za to, aby jim odpustili někdy možná přehnanou péči, nebo to, že v nich možná něco udusali, pane. A já se modlím za to, aby si ty muže vzal, aby si mluvil k jejich srdcím, pane. Aby si je pozdvihl, aby si je pozvedl, pane. Aby v nich vyrůstala další generace lidí, kteří budou měnit tenhle svět, pane. Já se modlím za to, modlím se za muže, pane. Modlím se za muže v té křesťanské komunitě, do které patříme, pane. Modlím se za to, abychom poznali pravdu. Modlím se za to, aby nás ta pravda osvobodila. A modlím se za to, aby jsme byli světlem pro tenhle svět, pane. Aby jsme byli světlem ve svém mužství, který si do nás vložil, pane. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Z části už můj muž něco zmínil. A já teďkon se zkusím odrazit od toho stresu. Protože slovo stres je dneska strašně frekventované. A teď my mluvíme, já jsem byla ve stresu. A můj manžel nedávno byl na nějaké přednášce a tam ten vysoký manažer taky jako mluvil, že byl na nějaké přednášce o stresu. A pak se zeptal, co to vlastně ten stres je. A ten přednášející, jako no to přece každý ví, co je stres. No jako o tom mluvíme, ale co vlastně stres je? No tak to já nevím, prostě jako to jsou ty nervy a tak. Tak my zkusíme se odrazit od definice, co je to vlastně stres, protože tahle postmoderní doba, ve které my žijeme, tak ta si navykla překrucovat pravé významy slov. Když můj muž dneska tady uvedl to slovo zodpovědnost, tak slovo zodpovědnost je dneska jedno z nejneužívanějších slov vůbec a přitom nejpoužívanější. Dneska, když je žena nespokojená nebo muž s něčím nespokojený v manželství, tak naškne toho druhého, ty jsi nezodpovědný. Ono totiž, když řeknete druhému, ty jsi nezodpovědný, tak to strašně bolí. A teď my nevíme, proč to bolí. Proč to slovo tolik bolí. Protože to slovo má v sobě velkou historii a velkou hloubku. A ono je úplně jednoduché. Když si napíšete slovo zodpovědnost, oddělíte si z, tak vám tam vznikne odpověď. Být zodpovědný znamená mít odpovědi, hledat odpovědi. A abychom mohli být zodpovědní, tak si musíme dávat otázky. A to je to, co v našich manželstvích zoufale chybí. Nedáváme si otázky. Dokonce se nedáváme otázky ani sami sobě. Takže zodpovědnej si vždycky, když hledáš odpověď na otázku. Když se ptáš, tak si člověk, který touží potom být zodpovědný, protože hledá odpověď. A odpověď by vždycky mělo být
to, co ta věc, kterou já teď rozhoduju nebo dělám, co přinese. Jo, to je vlastně zdrojem odpovědi. Dneska, jak se zneužívá slovo zodpovědnost, tak se zneužívá tak, že je často vnímaný. Když si splníš povinnosti, které jsem ti uložil nebo uložila, tak pak si podle mýho zodpovědný. To je lež, jak věš, tohle slovo to vůbec neznamená. Kdybychom na sebe v domácnosti hulákali, ty nikdy nenaplníš moje představy, tak to nebolí. Protože tomu rozumíme, že já nedokážu naplnit představy mého manžela. Ale když na něj hulákám, prostě ty jsi nezodpovědný, nebo on na mě, ty jsi nezodpovědná, tak mě to prostě bolí, protože v tom slově je jiný význam. A slova právě mají moc. A Bible o tom hodně mluví, že slova mají moc. A jedno Boží slovo říká, Římanům 12.2, nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, bohumilé a dokonalé. Nepřizpůsobujte se těm hodnotám, tomu myšlení tohohle světa. Takže co je stres? Když dneska mluvíme o stresu, tak mluvíme o dopravních zácpách, nezaplacených účtech, o složenkách, o nepořádku, nebo o napětí na pracovišti, o hořících termínech, o žvoucích dětech, o kupě práce. Ale tohle není stres, to je pořád dopravní zácpa, pořád je to hora práce a tak dále. Ale jsou to možná běžné příčiny, které způsobují náš stres. To, co je skutečným stresem, tak to je, kdy tělo reaguje na nějakou zátěžovou situaci, to, co my dnes vnímáme jako zátěž. Jedna žena může horu prádla vnímat jako zátěž, druhá žena mávne rukou a jde si uvařit kávu. Jo? Ale to, co my začneme vnímat, že je tlak, tak naše tělo se přirozeně začne tomu tlaku bránit a začne vytvářet stres. Stres vzniká vyplavením hormonů, adrenalinu a především kortizolu z nadledvinek. A tyhle ty hormony, když naše tělo vlastně vyplavuje ven, tak to potlačuje hormony takzvaného štěstí, takzvané endorfiny. Ale na druhou stranu, když jsme ve stresu, tak máme okamžitý příval energie pro tělo. Protože tělo, když vyhodnotí tu situaci jako zátěžovou, a to zase my ovládáme svým myšlením, a jestli teda se naše myšlení přizpůsobilo tlaku tohohle světa, tak pak se nedivme, že nás vytočí všechny dopravní zácpy a já nevím co všechno. A když jsme v tom stresu, skutečně máme příval energie. Proč to tak je? To je totiž zdravý mechanismus těla. Pán Bůh nás takhle stvořil, aby si v zátěžové situaci tvoje nadledvinky, aby se zalarmovaly, vyplavily adrenalin a kortizol a ty si měl okamžitý příval energie. Jasnou mysl. Protože by si měl zachránit holý život. Ano, k tomu Pán Bůh vybavil naše tělo. Stres je zdravá věc, když ale reaguje na správný tlak. Jestliže si potřebuješ zachránit holej život, jestli si potřebuješ zachránit manželství, tak prosím, můžeš se dostat do stresu, nech navalit energii a pak se zaktivuj a vrhni to do té věci, na tu záchranu. Ale když se adrenalin a kortizol uvolňují postupně a vlastně každý den do našeho organismu, tak už se dá mluvit o nemoci, která je chronická, protože naše tělo na tohle to není vybavené, není tak stvořené. Naše tělo je stvořené, aby mělo stres v určitou těžkou situaci a dokázalo se zalarmovat a ochránit. Ale abychom měli trvalý stres, tak potom následně máme z toho různé nemoce. Jestli jsi hodně ve stresu, jestli tě plno věcí dostane prostě do stresu, plno věcí na tebe tlačí, tak se spolehni, že se ti zpomalí trávení jako první věc. Když se ti zpomalí trávení, tak to naruší i funkci trávení a tím pádem i imunitní systém.
Takže v první řadě, když jsi dlouhodobě ve stresu, tak budeš náchylnější k nemocem. Především k virózám, takový ty, co jsou imunitní systém. Jo. Takže jestli nějak častěji marodíš, možná, že jsi moc ve stresu. Když jsi dlouhodobě ve stresu, tak to má taky za následek výkyvy hladiny krevního cukru. Což znamená, že jsi často podrážděný nebo podrážděná, náladový, míváš lehké deprese, nervozitu, stavy úzkosti, pocit únavy, pocit vyčerpání. A to se potom následně samozřejmě projeví do našich vztahů. Lidi, kteří jsou dlouhodobě ve stresu, mívají problémy s váhou. Tím, jak vlastně se zpomalí jejich metabolismus, tak vlastně se naruší trávení a oni přestanou přirozeně trávit. Takže i když toho moc nesnědí, tak prostě mají tendenci pořád přibývat na váze. Jo? A není to, že by se přejídali. Není to, že by jim špatně fungovala štítná žláza. Je to, že jsou pořád ve stresu. A tělo s tímhle nepočítalo. Pán Bůh s tím nepočítal, když tvořil člověka. On dal nadlevinky, dal kortizol, dal adrenalin, ale aby si se zachránil. Aby si se v určitý čas, kdy je potřeba, zalarmoval. A prostě dělal si tu věc, která je teď nejdůležitější. A pak to opadne a zase máš čas jakoby dělat jiné věci a být v pokoji a v pohodě a užívat si darů, který ti Pán Bůh dal. Takže když máme dlouhodobě stres, projeví se to utlumenou vášní, nervozitou, a ta nervozita nám bere trpělivost, únavou, nejsme šťastní, nechceme se radovat, všechno kritizujeme, nic nás nebaví. Také jsme podráždění a ta podrážděnost, vlastně my nevíme, proč pořád je, máme pocit, že kvůli všemu. A nejčastěji ve vztahu se to potom projeví, že obvinujeme partnera a to obvinování i jenom v naší mysli nám znemožňuje potom projevovat city anebo právě projevovat úctu. Máme nedostatek energie a když máme málo energie, tak je zjištěno, že nejsme schopni dávat. Ani se nám nechce. Když máme rozhozený cukr, tak máme neustále špatnou náladu, a trpíme prudkými výkyvy nálady. U žen se to pozná, ta hypoglykémie, jo, ty výkyvy krevního cukru tak, že žena mívá úplně třesavku třeba a musí to rychle nějakým způsobem přeplout třeba tabulkou čokolády. Muži ztrácejí zájem o vztah, když jsou dlouhodobě ve stresu, nechtějí se se ženou bavit, leze jim na nervy. A ženy, když jsou dlouhodobě ve stresu, tak mají pocit, že se na ně všechno sype, že je toho na ně moc. A že nemají dost podpory ze strany svého manžela. Je zjištěno, že ženy dneska z 80% trpí osteoporózou. A když se zjišťovalo, proč je tahle ta choroba tak navýši, když to v historii nebylo tak časté, tak se zjistilo, že ženské tělo, jelikož má sobě hodně estrogenu, tak vlastně vyprodukuje toho kortizolu ještě víc. A tělo, ženské tělo se tomu začne bránit tak, že začne vyplavovat vápník z těla, z kostí, aby neutralizovalo vlastně všechny ty adrenalinové hormony. A následně se ženě začínají jakoby chřadnout kosti. Takže pozor, osteoporóza může být taky následkem dlouhodobého stresu. Nemusí to být, že to měla možná nějaká prababička. Může to být tím, že jsme si neohlídali vlastně naše tělo, přitom naše tělo je chrám Ducha Svatého a měli bychom o něj pečovat. Takže proč jsme tolik ve stresu dneska? Proč si žena po letech v manželství najednou z ničeho nic uvědomí, že není šťastná? A jakmile si tohle jednou žena uvědomí ve vztahu, že není šťastná, tak v ten den přestane být šťastný i muž, protože muž má svý vize. Ale žena svým obdivem a tím, že je spokojená v tom vztahu, tak dává muži pro ty vize smysluplný základ. Každá žena by měla vědět, že pro manžela je velkou oporou. A aby byla pro muže oporou, tak je možná důležité si připomenout, jak myslí muži. Muži rádi pracují na projektech, nesnáší rutinu. Takže když
Chce žena něco udělat pro svého manžela, chce začít s tím, že začne hledat nějakou jeho potřebu, tak by mohla začít tímhletím zjištěním. Muž nesnáší rutinu, ale miluje projekty. Muži tvrdí, že by rádi ženě pomáhali, ale že se cítí v tlaku, když se to po něm vyžaduje. A ten tlak potom u něj způsobuje stres. Takže muž rád plní projekt a dokonce, když je pak žena spokojená, tak mu to dává novou energii, novou chuť a muž nikdy nestrácí zájem o vztah a o to budovat vlastně to manželství. Ale v momentě, kdy jenom vycítí, že nemůže naplnit nějak ženino očekávání, tak všechno vzdává. V momentě, kdy žena čeká měsíc na položení koberce a pak muž jednoho dne, jako prostě potom, když se cítil povzbuzený, ten koberec natáhne a žena to okomentuje slovy, toto trvalo, tak už v životě žádný koberec nenatáhne. Kdežto, když řekne, to je nádhera, tak je možné, že to příště nebude trvat měsíc, ale třeba týden. Protože projekt má začátek a má konec. Co je problém v dnešních vztazích? Že média a tenhle svět na nás tlačí. Všechno si rozdělte spravedlivě. Ženo, ty mu neotroč. Ženo, prostě ty tady nejsi od toho, aby si byla hadr na podlahu. Pěkně si to rozdělte. A ženy jsou výborné manažerky. Akorát, že zapomenou, že dávají projekt muži a mají pocit, že ho dávají prostě kolegyním. Když dává žena projekt kolegyním, tak se dohodnou holky. Vy uděláte tohle, já udělám tohle, ty upečeš, prosím tě, upeč tohle, zavolá tam, ať udělí chlebičky, rozdělí si tu práci. Ale muž potřebuje jasný projekt, který má začátek a konec. To znamená, nestačí mu. Pondělí a pátek vyzvedneš děti ze školky, každé úterý ku prohlíky a prosím tě, ve čtvrtky budeš luxovat. Jakmile zadáte tohleto, je to rutina. Každý projekt má jasný začátek a jasný konec. Není to na celé manželství. Takže pokud bude žena natolik pokorná a mít tolik úcty před Hospodinem a před svým vlastním manželem, tak vždycky najde dost odvahy a smělosti k tomu, aby řekla, prosím tě, dnes potřebuji vyzvednout děti ze školky. Jestli řeknete každé úterý, tak tam vaše děti téměř každé úterý zůstanou. Jestli řeknete každé pondělí budou rohlíky, nebudou každé pondělí. Ale když to pondělí, to dané pondělí, zvednete telefon nebo napíšete SMSku, lásko, prosím tě, mohl by si dneska cestou z práce vzít rohlíky? Budete mít rohlíky. Je to jasný projekt. Jo? A tohle to vyplynulo ze statistik. Muži to prostě jasně řekli. Jakmile je to pro mě rutina, je to tlak, protože už nevím, co jsem zapomněl a nezapomněl. Muži stále zapomínají a budou zapomínat. A proč to tak je? Je to jejich biologická podstata. Protože kdyby nic nezapomněli, tak už v životě nebudou do práce. Protože by si dobře pamatovali, jak je seřval šéf. A jestli mají být muži nositelé naděje, tak musí zapomínat. Jinak nevylezou z baráku, budou tam sedět a budou vám říkat, já se hrozně bojím. A když jestli vám řekne muž, já se bojím, tak má už zlomenou duši, potřebuje pomoc, odbornou péči. To už je prostě za hranicí jeho možnosti, to už je zlomené mužské srdce a potřebuje se znovu dát dohromady. Takže muži potřebují projekty, nesnáší rutinu. Naopak, ženám rutina dává pocit bezpečí. 15. přijdou peníze na účet. 16. si můžu jít něco koupit na sebe. A už se těší na dalšího 16. Jo, prostě ta rutina jí dává jistotu, že ví, jak to bude, jak to funguje. A tohle muže vůbec nevzrušuje. Rutina je prostě pro ně nuda. A pak se to projevuje ve všech oblastech. Ve vašem milostném životě. Rutina muže nudí. Ženě dává pocit jistoty. Ale muže to nutí. Váš muž potřebuje projekt. Co to znamená od ženy milenky, od manželky milenky? Znamená to být velice odvážná v komunikaci, protože Pán Bůh stvořil ženu neuvěřitelným způsobem. To, co se vaší ženě líbilo včera, se jí nebude líbit dneska. To, co se jí líbilo předevčírem, se jí nebude líbit měsíc. To, co se jí bude líbit zítra, se jí bude líbit i za rok.
Jo, jako žena je proměnlivá, ale to je to, co muže fascinuje. Akorát, že žena se snaží muže natlačit do té rutiny, do toho svého obrazu. A to je potom pro muže nuda, takže i manželství se sex po letech stává nudou. Ale vlastně Pán Bůh stvořil ženu tak nevyzpytatelně. Každý den má žena jinou náladu, všimli jste si toho? Když se zeptáte manžela, jaká je tvoje žena? Tak jako jestli se mu podaří odevřít tu tabulku čokolády na, jako charakteristika mé ženy, tak buď řekne, dobře se stará o rodinu, nebo jo, jako je na ní spolehnutí, ale když má si představit jako ženu, to znamená jako, i jako milenku, a to nehledě na věku, to nehraje vůbec roli, tak vám řekne, já vlastně ani nevím, ona má každý den jinou náladu. Jeden den chce jet na dovolenou, druhý den nechce jít na dovolenou, třetí den chce k moři, že je zima, čtvrtý den je tam moc vedro, pak už tu dovolenou koupím, objednám, jedeme druhý den a ona mi prostě tam balí, kupuje si krémy, pak mi to tam hází, že nikam nejde, ať si jedu sám, odchází z auta cestou na dovolenou, mi řekla zastav, vystoupila, odcházela. Jo, jako to je prostě, žena je proměnlivá. A já tady nechci se zastávat nějakých, jak to říct, jakoby rozmarů žen. Na druhou stranu jenom chci konstatovat, že žena potřebuje nějak vědět dopředu, jak to asi bude. Takže pro muže, jestli chce ženě jakoby víc říct, je dobré, když jí slíbíš 15. budou peníze na účtě, tak ať tam toho 15. jsou. Jestli to nemůžeš slíbit, tak řekně 20. radši. Jo, a muži často dělají jako 12. leta máš. Jo, a žena už se těší na 12. šup, 12. tam peníze nejsou a už má žena pocit, že už to nebudou nikdy v životě. Takže muži projekty, má to začátek a konec a ženy mají rádi, když mají jistotu trošičku do předu, jak to asi bude vypadat. Kdy je muž mužem? Od kdy jsou tyhle projekty? Protože můj muž to zmínil, že je potřeba mít vztah k synům, matka a syn. Já jsem to zjišťovala, představte si, že od 12 let. Zhruba od 12 let chlapci potřebují také projekty. Že jinak, když jim dáte za úkol vyzvedávat prostě Martinku ve školce každý čtvrtek, když jde z odpoledky, tak prostě dvakrát vyzvedne, jednou nevyzvedne, pak se rychle vrací, utíká, jo, a doma je průšvih. Takže taky projekty, to znamená ten daný den říct, aby se udělalo tohle, ten daný den. Takže dobrá praktická rada. Co dneska řeší páry, manželské páry, uvádí, že na prvním místě mají problémy v komunikaci, na druhém místě nejsou schopni řešit konfliktní situace, na třetím místě jim to neklape v sexuálním životě, na čtvrtém místě mají finanční potíže a na pátém místě cítí hořkost a neodpuštění. A všechny tyhle ty problémy jakoby se dávají do souvislosti se stresem. Stres tedy je vyplavení hormonů adrenalinových jako reakce na nátlakovou situaci, ale ta situace, jestli je nebo není nátlaková, to vyhodnocujeme každý sám. A tady od toho nám pomáhá velice konkrétně Boží slovo, já to znovu zopakuju. Římanům 12:2. Nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, bohumilé a co je dokonalé pro něj. A to se potom bude měnit, jestli budeme tohleto žít, tohleto číst, nad tímhle přemýšlet. Tak se potom bude proměňovat naše myšlení v tom, co budeme vnímat jako stres. Možná, že příští dopravní zácpa pro tebe bude důvod k tomu zatelefonovat tvý manželce nečekaně a říct jí, že v noci byla úžasná, protože ty vlastně nemáš jiný projekt. Stojíš tam, čumíš do blba a nechci se ti otvírat krabice nic. Tak voláš manželce. Jako, je to na nás. To prostě hora práva, nebo už jsem tu žvoucí děti. Jako děti přece ořek živa žvali. A vždycky žvát budou. Jeden z našich synů
ten ještě nebyl venku, když jsem ho rodila. To bylo zvláštní, že obvykle se miminko narodí a pak má ten první reflexní křik tím, že se vlastně bouchne mezi lopatky a poprvé se nadechne. Ale můj muž byl u porodu a říkal, hele, ono řval, ještě nebyl úplně celý venku. Dneska mu bude 16, ještě nepřestal. On je prostě takový živočišný, jeho je kamala. A my si pořád říkáme, po kom to ten kluk má. Vůbec nevím, po kom je. Takže jak jednají se stresem ženy? Už jsem to naznačila. Žena jedná se stresem tak, že se potřebuje ze všeho vypovídat. To je jediná obrana žen proti stresu. Pokud už na tebe padne a pokud tě něco dostalo, potřebuješ se z toho vypovídat. Komunikaci ženy je muž schopen zajistit pouze z 10%. Skutečně, tu potřebu ženy komunikovat je muž schopen naplnit pouze z 10%. Žena nutně potřebuje mít sociální síť, vztahy, potřebuje mít kamarádku. Potřebuje se z toho vypovídat. Když je muž ve stresu, pozor, potřebuje nedělat nic. Skutečně jediný způsob, jak se muži vyrovnávají se stresem, je odpočinek. Nic jiného neexistuje. Je to biologická podstata mužského těla. Tak, jak je prostě mužské tělo uspořádáno. Aby neklesal testosteron, ten typický mužský pohlavní hormon, tak je potřeba, aby muž odpočíval. Když se dělá studie, tak si představte, že posledních 20 let klesá hladina testosteronu v mužích. Jakoby v krvi. A to má za následek, že muž nechce dělat rozhodnutí ve svém životě. Takže muž, který nedělá rozhodnutí, možná není nemožný, možná má jenom nízkou hladinu testosteronu. A tu nízkou hladinu testosteronu má proto, protože na něj neustále vyvíjený tlak, který on vyhodnocuje jako stres, nemá prostor na to, aby si odpočinul, aby si takzvaně zalezl do té své jeskyně. A pak se neobnoví ten testosteron. Největší nebo nejvyšší hladina testosteronu u mužů je po ránu, když se vyspí. Proto se vám taky po ránu může často stát, že váš manžel vás velice laskavě probudí slovy: hej, jsi už zhůru. Protože hladina testosteronu je opravdu vysoká po ránu. A je to hlavní mužský pohlavní hormon. A je charakteristický pohlavními znaky. Pohlavními znaky to znamená, že to je, jak má muž vypadat i jako ve své podstatě, v té mužnosti, i jako milenec. Má být dominantní, má mít fyzickou sílu a skutečně je to změřené. Muž má o 50% hrubé síly víc než žena. Také má charakteristickou stavbu těla, charakteristickou emocionalitu, hluboký hlas, značnou agresivitu, velkou soutěživost. Pozor, muži rádi soutěží. Má energii, výdrž, ale taky velkou tvořivost. Muži dokáží vymyslet velice zajímavé věci. A typický mužský intelekt. Je dobré vědět, že muži produkují 20x až 30x více testosteronu než ženy. A když má muž testosteron v pořádku, tak zvládá stres. Když ho má nízký, tak je podrážděný, odtažitý, má sklony k depresi, sebelituje se. A když naopak pozor, má ho příliš vysoký, tak je silně agresivní. Jo? Posledních 5 let, konkrétně Američani, alarmují, že je obecně jakoby v té krvi ten testosteron u mužů jakoby stále níž. Takže když má muž nízký testosteron, tak je nespokojený, všechno mu připadá marný, cítí beznaděj, mívá už potom i časem vážné deprese a pokud je má, měl by vyhledat pomoc odborníků. Projevuje se to na úrovni chování, buď se přejídá, nebo jídlo odmítá. U žen, pokud se dostane i žena do tohoto stádia, tak se může i projevit
anorexie, nebo spíš u starších žen potom bulimie, přejídání se. Pozor, hrozí alkohol, takové uvolnění od stresu, jakože nějaká ta sklenička, někdy cigarety nebo nějaké úlevové léky. Češi prý milují, a i Moraváci asi chodí k doktorovi pro nějakou tabletku na něco. To bylo nedávno na takovém semináři, kde mi to bylo sděleno. A nebo pozor, hlavně muži takzvaně vypouští páru. Tím, že se s někým hádají, někoho obvinují, to zase víc ženy obvinují. A ženy hlavně sebe, pozor, ženy obvinují hlavně sebe. A nebo, a to zase muži, se stahují do ústraní a vyhledávají pornografii. A pozor, narůstá to i u žen. Takže stres je opravdu jako vážná věc. Nemůžeme si z toho dělat jenom tak legraci. A teď jak z toho ven tedy? Ženy se potřebují vypovídat. Potřebují mít prostor pro to o sebe pečovat. Povídání a péče je způsob, jak se žena dokáže vyrovnat se stresem. To taky stojí nějaký peníze. Žena potřebuje o sebe pečovat tak, že si dopřeje něco hezkého, že jí muž to podpoří. Takový to, když si to koupila před 20 lety, ještě je to dobrý, to moc nefunguje. Jo, žena potřebuje pečovat a tím se uvolňuje od stresu. A teď já nemyslím, jako, že by měla rozfofrovat všechny vaše peníze. Muž, pokud je správným správcem, pokud mu to jde, někdy je lepší žena, tak by měl vždycky říct ten určitý obnos, který je možný jakoby na tuhle tu péči investovat, ale neměl by ženu tímhle tím způsobem jakoby obírat o tu možnost, aby ona o sebe pečovala, protože to ženě pomáhá vyrovnávat se se stresem. A hlavně to povídat. Pokud to žena začne povídat vám, už jsem říkala, tak nehledejte řešení, neříkejte, vykašli se na to, z toho si nic nedělej, tak prostě to dělat nebudeš, anebo tak jdi jinak do práce. Jo, tohle moc nepomáhá, akorát ještě víc vytočíte ženu. A naopak muži pomůže odpočine. Takže když muž přijde domů, do té pomyslné svatyně, odpočinku, protože muži tak mají domov zafixovaný, když měli specifikovat, co je domov, tak to se rovnalo odpočinek. Jo. To už jen nebylo. Když ženy měly specifikovat domov, tak dokonce nevěděli, co psali moře, káva. Protože jako domov pro ně znamená další kuba práce. Vnímají ho jako stres. Jo? Ale to, že to tak jsme začali vnímat, to už je, že jsme se přizpůsobili těm obrázkům podvědomě módních časopisů, kde jsou ty minimalistické byty, kde je prostě jenom sedačka, jinak nic, jediný smítko. A teď zkuste v tom žít a zkuste se do toho pořídit děti. Ty vám tam natáhají hračky hned, jako, hned drobky. Zkuste to pořád uklízet, tak neděláte nic jiného. Jo? A pak prostě to neuklízíte, ale máte z toho stres. Jo, to jsou prostě věci, které my musíme zpracovat tady a každý sám. To je to, že vám to jako nikdo tady neovlivní. To musíme my do toho jít a vydat to Pánu Bohu. My se nebudeme přizpůsobovat tomuhle světu. My budeme hledat, co je vůle Boží. Co je pro něj dobré, co je pro něj dokonalé. Takže potřebujeme činit pokání, potřebujeme měnit naše myšlení. Takže muž potřebuje odpočívat, a žena potřebuje pozornost. Jenom poznámku, to amen by mělo být hlasitější. Muži potřebují odpočívat. Amen! Ano, žena taky odpočívat potřebuje, ale není to pro ní normálně zjištěné, že když žena si odpočine, tak jí to nepomůže od stresu. Jenom jí to pomůže fyzicky od té zátěže, ale ne od stresu. Opravdu ne, vůbec to pro ní nefunguje. Když je žena ve stresu, potřebuje jakoby to zase aktivitou ze sebe dostat. Žena je stvořená neobyčejně aktivně. Neobyčejně. Dokonce víte o tom, že ženy mají nekonečný seznam požadavků a plánů v hlavě. A ten je pak nekonečný. A jestli vám žena říká, jenom mi tady přivrtáš tu poličku, už to bude to poslední. To není pravda. Ona jenom v ten okamžik tomu uvěřila, jo? Ale žena má prostě, ona sama sebe vlastně oblavla. Taký na to. Ale to je přirozené.
Skutečně ženy mají nekonečný seznam a to není jako, že by byla, nemožná. Ona je tak stvořená, je to důležitý. A já vám řeknu i proč zase to má biologickou podstatu. Aby dokázala pečovat o děti od rána do večera. Protože první pár let prostě není jiná možnost. Dokonce to, proč je žena tak upovídaná, proč má ty tóny, to je kvůli kojenci, aby se kojenec a novorozenec naučil mateřské řeči. Kdyby tohle žena neměla, tak to dítě má vadu řeči jedno. Opravdu, to není vůbec jako legrační. A tak co nám pomáhá? Pomáhá mužům proti stresu, odpočinek a aby muž měl správnou dávku testosteronu, jak už můj manžel říkal, potřebuje ženinu úctu. A co to úcta je? Já jsem si našla takovou zajímavou definici. Co je úcta? Já vám přečtu od pana Ericha Fromma z knížky Umění milovat. On specifikuje, co je úcta. On říká, úcta není strach. S kořenem slova respektovat, respisér, znamená úcta, schopnost dívati se. Úcta je dívati se. Je to naše ochota vidět člověka takový, jaký je. Uvědomovat si, to znamená násilím, svý mysli, uvědomovat si, to je proces rozhodnutí, to není, že to přijde samo. Uvědomovat si jeho jedinečnou osobnost a touhu ve svém srdci. Chci, aby tenhle člověk, kterýho jsem se rozhodla milovat, rostl a vyvíjel se kvůli sobě samé svým vlastním způsobem a ne proto, aby mi nějak sloužil. Jestliže milujeme jiného člověka, tak se toužíme cítit jedno s ním či s ní, ale jedno s ním takovým, jaký skutečně je a ne takovým, jakého jej chci mít jako objekt pro svou potřebu. Takže je jasné, že taková úcta je možná jen tehdy, jestliže já sám jsem dosáhla určité nezávislosti. To znamená, jestli já sám a sama se mám dostatečně ráda. A z toho vychází i nejdůležitější přikázání Pána Ježíše v Novém zákoně. On řekl, všechno je shrnutý ve dvou přikázání. Miluj Hospodina z celého svého srdce a miluj bližního jako sám sebe. Jestli se nemáme rádi, nedokážeme projevovat úctu druhému člověku. Protože chceme, aby ten druhý se změnil, abych si ho měla za co vážit. Ale to není úcta, to je jenom manipulace. Úcta je, že já toužím, aby rostl sám pro sebe, aby se uzdravoval všechny ty bolesti, které si táhne z dětství, aby se to uzdravovalo kvůli němu samotnému, ne kvůli tomu, aby byl na mě milejší. Ne kvůli tomu, aby nám to lépe klapalo. Ne, já se modlím a pláču za něj před Hospodinem, aby se uzdravoval sám pro sebe a mohl růst. To je úcta. Úcta je ten proces, který já dělám pro toho druhého. A ochota dívat se, vidět ho, jaký skutečně je. A nebát se toho. Jestli chcete sloužit lidem, potřebujete jenom jednu jedinou věc. Nebát se jich. To stačí. Jestliže se nebojíš člověka, tak máš vyhráno z půlky toho, co prostě můžeš, či můžeš posloužit druhému. Takže ještě prakticky ke konci, než si ukážeme, jak můžeme prakticky si to ukážeme ještě na jednom klipu, kde můžeme začít třeba s úctou. Jak se můžeme vrátit k nějakým věcem, které jsme už pohřbili, které jsme už měli pocit, že jsou pro nás tak stresový, že už nám to ani nefunguje. Víte, co je třeba důsledkem stresu? Impotence. To je psychická záležitost. Sexologové vám řeknou, že to je víc než 90%, dokonce někteří odvážně říkají 99% je jenom psychika, protože tělo je stvořené biologicky, jakože by to fungovat mělo. Co dneska považují muži za projev neúcty, protože Boží slovo nám říká, žena, ať má svého manžela v úctě. V Efeským 5.33. Muž, ať ženu miluje. Tak co znamená teda to milovat a co znamená ta úcta? Tak zkusíme od té úcty. Žena,
ať má svého manžela v úctě. Tak udělal se test. Jsi muž 21. století, napiš, co je pro tebe projev úcty či neúcty. Tak si to poslechněte, co nám muži napsali. Muži považují za projev neúcty vůči svojí osobě, když ho manželka z něčeho obvinuje, když na něj ječí, když se mu posmívá, když je uštěpačná, jízlivá, když se mu vysmívá. Muže uráží zobecňování, nekonkrétní nářky typu ty pořád jen sedíš u televize, netrávíme spolu vůbec žádný čas, nic tě nikdy nezajímá, jen ty tvý věci, což ovšem neznamená, že to někdy není pravda. Možná, že to někdy je i pravda. A muži říkají, ano, je to někdy pravda. A my to i obvykle víme. Ale je pro nás velice těžké a jsme velmi rozpačití, když na nás žena takhle negativně reaguje. Když nás neustále kritizuje a když nám podává kritiku drsným způsobem. Pořád jenom sedíš a nic neděláš. Místo, aby tu kritiku podala jiným způsobem. Muži říkají, my víme, že jsme nemožní. Často. My potřebujeme pomoc, my to víme. Ale ten způsob je pro nás nepřijatelný, protože v něm není ani zrnko úcty, kterou my potřebujeme jako motor pro to, abychom se nastartovali a mohli jsme něco udělat. Takže kritika typu přála bych si, abychom se spolu něčemu věnovali. Pojďme se projít do města. Co kdybychom si tento týden někam vyrazili? Tak tohle je najednou projekt. To není, ty se jenom válíš u televize a nikam se mnou nejdeš. Co kdyby jsme si někam vyrazili? Je najednou, jako to je změna. Muži říkají, to je velká změna. Je to stejná věc, žena je s ničím nespokojená. Jen to řekla jiným způsobem a vlastně najednou se z té stížnosti stal pro muže projekt. A moje žena chce někam se mnou jít. Co bych vymyslel? A muž něco vymyslí. Muži se cítí unavení z ženina stěžování si, místo aby řekla konkrétně, co chce. Nikdy nedělejme problém z muže, ale pojďme a zkusme daný problém vyřešit. Žena by měla zajít za manželem, když je nespokojená a cítí, že má problém a měla by říct. Byla bych ráda, kdybys mohl jít na tu třídní schůzku ty, protože se určitě budou řešit problémy a já se na to necítím. Místo, aby žena namítla, taky by ses mohl už jednou zvednout a jít na tu třídní schůzku, místo mě jsou to i tvoje děti. Jakmile žena řekne, taky bys tam jednou mohl zajít, ty jsou i tvoje, tak muž nepůjde nikdy. Aspoň to řekli, já nepůjdu nikdy. Já vím, že to je špatně, ale já nepůjdu nikdy. Ale když řekne žena, miláčku, já to nezvládnu, tak je to projekt, je to ochrana. To já tam jdu, neboj se. Já tam srovnal. Já jsem byla naposledy na třídní schůzce ve třetí třídě. Když mi prostě už třetím rokem říkali, jak jsou naše děti nepořádní. Já prostě za 20 let nikdy takovéhle kluky neučila. Tak já jsem prostě z toho byla, jsem měla pocit, jsem úplně nemožná matka. A teď už tam chodí prostě 15 let můj muž. A on přijde a řekne, jo, dobrý, kluci jsou po mně, dobrý. A já jsem odcházela jako s pocitem, já jsem to nezvládla. Moje děti prostě, já jsem, to je ostuda, to jsem křesťanka, které mám svědčit o Pánu Ježíši. Moje děti mají takový bordel všude, lavici, patovka. A hlavně já jsem byla bezradná, protože jsem říkala, já jsem trošku chaotik, můj muž je trochu chaotik. Jako, jak já to dokážu, já to neumím naučit, jako no, tak oni, ale oni se tam orientují v tom svým jakoby nepořádku, akorát, že paní učitelka požaduje, nebo některá, aby měli takhle penál, takhle sešit, takhle ruce, jo, že tu aktorku na těch háčcích a naše děti, dokonce i já, i můj muž máme všichni špatnou motoriku, ne. Na, jako, jestli chcete něco zkazit, tak nám dejte něco jemného, co máme dělat. Znakový, jakoby trošku hrubší, že jenom pověsit prostě tu aktorku na ten háček, je prostě pro mě děti problém. Oni mají prostě jako horší tu jemnou motoriku. Takže ta aktovka jim tam jenom tak stojí. No, protože se netrefí. Tak leží. Leží spíš, no. Takže jako když žena
se nebojí použít jako to přirozené, co je v ní, protože ono, když nad tím přemýšlíte ženy, tak zjistíte, že je to pro vás přirozené. Teď chcete být ochráněná před tím útokem ty učitelky třeba. Jo, chcete být ochráněná. Proč já mám pocit, že jsem nemožná matka? Nemusím ten pocit mít. Pán Bůh přece věděl, když mi dal děti, že jsem dobrá matka. Musel to vědět, musel mi věřit. Jinak by mi je nedal. No, dal? Tak co? Tak jsem dobrá. Takže já myslím, že když si to teďkon jakoby řekneme, že tomu rozumíme úplně všichni. Co ještě pomáhá? Muži říkají, že projev neúcty je, když muž žena říká. Dřív si býval takový citlivější. Dřív si byl takový romantičtější. Dřív tě bavilo, když jsem něco vyprávěla. Muži tvrdí, že je tohle zaručeně rozlobí. A že rozlobí, když od nich žena očekává, že on zajistí, aby se ona cítila dobře, namísto toho, aby sama něco pro to udělala. Takže příklad. Ty mi nepomáháš, abych se cítila líp. Je špatně. Muži říkají, jestli tohle žena řekne, tak já odcházím z domu. Nebo prostě jsem steklej. Ale když řekne, hele, mně není dobře, já se půjdu na chvíli projít, proběhnout na aerobik, na zumbu, já nevím co všechno, kde je nějaký pohyb, nebo zajdu s někým na kávu, nebo si jdu s někým popovídat, potřebuji se uvolnit, tak muž jako s tím nemývá problém. Není ti dobře, jasně, jdi se lásko projít, když ti to pomůže. Jdi si na to kafe s kamarádkou, když ti to pomůže. Jo? A je zase jako, když řekne prostě, ty mi nepomáháš, mě je zle, tak prostě je z toho hádka. Když řekne, já se necítím dobře, já se potřebuji jít projít, proběhnout, tak muž, no jo, a není z toho žádná hádka. Muži nenávidí dokonce vytahování starých záležitostí. Jsou bezradní, když jim manželka neodpustí něco, co se jim nepovedlo. Dokonce, když se jim neomluví způsobem, který manželka považuje za vhodný. Tohle považují za projev neúcty. Takže chceme-li vyjít mužům a jejich potřebám vstříc, tak bychom i my ženy měli být v lásce velkorysejší. Neměli bychom mít očekávání, že můj muž se bude omlouvat tak, jak jsem to četla, prostě v knize Pýcha a předsudek. Můj muž se možná bude omlouvat jako tak, jak na to on prostě citově má. Třeba řekne, no. Jo? Že žena prostě musí jakoby vycítit intuitivně, že je to omluva. Toto nemůže říct prostě normálně, to nemůže, jak já tam vždycky zajdu a řeknu mu, promiň, já jsem to přestřelila, já jsem neměla použít tyhle slova. A on prostě jako, no, a já si myslím, že tohle to je velká, jakoby projev velký velkorysosti, když žena přijde za tím mužem a v tenhle prostě obejme a řekne, jako, teď je to fajn. Jo, to jsou prostě, to je velká pomoc pro toho muže. Velká pomoc. A muži říkají, že tohle je pro ně projev úcty. Že ta žena je nemanipuluje do toho, aby se omlouvali určitým způsobem podle jejich představ. A nevytahují nikdy staré věci. No, tenkrát si taky říkal. A tenkrát si slíbil. Jo, když tohle nevytahuje, tak muži říkají, když tohle moje žena nedělá, tak já to vnímám, že mě má v úctě. A jak je to s tou láskou, jak je to s tím milováním? Protože muži tvrdí, že své ženy milují. A ženy říkají, já bych všechno unesla, jen kdybych věděla, že mě má rád. To jsou věci, jako na které se naráží v každém manželském poradenství. Bible říká jedinou věc pro ženu, měj manžela v úctě. Když jdete za tou ženou a řeknete, projevuješ úctu svému manželovi, no jasně, jdete za tím manželem, cítíš, že ti žena projevuje úctu, hele, to je jediná věc, která tam chybí. Všechno bych zval, ale ta jediná věc. A naopak, muž má ženu milovat jako Kristus, miluje církev a obětovat se za ní. Přijdete prostě za mužem a zeptáte se, miluješ svoji ženu? Jasně, že ji miluju. Máme problémy, ale miluju ji. Jako to je jediná věc, prostě, o který jsem si jistý. Jako spousta věcí mě vadí a už spustí, ale jo, prostě miluju ji. Jdete za ženou a žena řekne,
Všechno. Všechno bych unesla, každou tíhu, jen kdybych věděla, že mě má rád. Jak se to stane? Jak je to možné, že ženy nevidí tu lásku? A muži mají pocit, že ji projevujou. Jak je to možné, že žena má pocit, že projevuje úctu a muž to nevidí? V čem to je? Je to jenom v jediné věci. Je to jenom v pokoře. Je to jenom v ochotě vidět toho druhého tak, jak skutečně je, a nechtít po něm to, co vidíme všude okolo. Je to v ochotě, v té pokoře nepoměřovat svého muže s jiným mužem. Je to v pokoře neporovnávat svoji ženu s jinou ženou, nehodnotit svoji ženu jako tělo, nehodnotit svoji ženu jako kuchařku. Když se nehodnotí, když se přijímá ten druhý člověk tak, jak je, tak je to velké vítězství. A jsou situace, v kterých to jde snadněji začít žít prakticky. A já vím, že se vám to bude zdát na hlavu posazené, ale nejsnažší pro manželské páry, jak začít si projevovat úctu a vlastně milování, je v sexuálním životě. Kdyby se dalo říct, přeložit slovo milovat pro ženu nebo pro muže jazykem, kterým muž rozumí, tak se řekne pozornost. Jo? To, co tvoje žena potřebuje jako milování, je pro tebe pozornost. Takže pokud muž projevuje pozornost své ženě, tak se žena jakoby lépe cítí, nebo prožívá to, že je milovaná. A naopak, ta úcta v tom mužském pojetí pro nás ženy, jak si ho to slovo přeložit do ženského jazyka, je obdiv. Takže když tomuhle budeme rozumět, že muž, od muže se čeká pozornost v tom ženském světě a v tom mužském světě se od ženy čeká obdiv, tak právě dá se začít v té nejchoulostivější a nejintimnější oblasti našeho manželského života, protože dávání a způsob, jak funguje láska, je demonstrativně, Pán Bůh stvořil vlastně člověka takovým demonstrativním způsobem, je právě nejelementárnější v pohlavním styku. Muž nemůže dát, když nemá erekci a ejakuaci, a žena nemůže jakoby se dát, když není dostatečně uvolněna. Takže my si zkusíme podívat na to, jak jde začít měnit manželství, kde je nuda, kde je stres, kde je hněv, ale kde je touha ty věci změnit, protože se nechceme přizpůsobit hodnotám tohohle světa. Musíte otevřít Bibli, musíte začít číst, začněte číst poezii. Jestli budete číst poezii, budou se dít divy ve vašem životě. A pokud chcete začít tou nejjednodušší, tak si otevřete Píseň písní, protože ta může rapidně změnit váš sexuální život. Můžeme zhasnout. Já vás tam poprosím, zhasněte. Potřebujeme zvuk. Výrazně zvuk. Žaty stranou. Je to tak. Po 2000 letech o tom stále ještě mluvíme. Protože stále stojí za to o tom mluvit. Grace! S těmi vtipy to celé ožilo. Opravdu. Výborně. Skutečně si vedete znamenitě. Děkuji. Přemýšlel jste o sexu? O sexu? Ano. Byl na konferenci nebo? Bible je přece plná sexu. Nevšiml jste si? Bible? Například Šalamounova píseň. Ale ne, to je pouhé vášnivé vyznání lásky zbožného muže Bohu. Ne, je celá o sexu. Jistě.
taky. Přečtěte si to znovu. Já vám zatím udělám čaj. Kéž políbí mě polibkem svých úst. Vždyť lepší je tvé laskání než víno. Jeho ovoce mi slábne na rtech. Jeho levice je pod mou hlavou. Jeho pravice mě objímá. Jak jsi krásná, přítelkyně moje. Jak jsi krásná, přítelkyně moje. Jako karmínová šňůrka jsou tvé rty. Oči tvé jsou holubice pod závojem. Ústa tvá, půva bublná. Prsy tvé jsou jak dva koloušci, kteří se v lilích pasou. Tvůj pupek je pěkně vykroužená mísa, kéž nechybí v ní víno. Tvé břicho je stoh pšeničný, obrostlý liliemi. Tvé prsy, ať jsou hrozně rélovými, ústa tvá jak nejlepší vína. Otevři mi, holubice má, vždyť mám v kadeřích krůběje noční. Pojď, můj milý, pohledíme, zda pučí vinná réva, zda její květ se rozvil, zda rozkvetly granátové stromy. Tenhle svět se nám snaží nalhat, že sexualita je o nějakých, já nevím, technikách nebo o něčem, prostě nějaká extáze. Není to pravda. I to nejchoulostivější a nejcitlivější v našem životě je pod Boží ochranou. A mnohdy se stačí na tvoji ženu podívat tak, jak se na ní dívá Bible. Mnohdy se stačí oddat svému manželovi tak, jak ti to praví Bible. Často stačí obejmout svého muže tak, jako by si objímala Boha. Stejně tak dotýkat se tvé ženy, jakože je Boží královnou. A to jsou, Boží slovo je mocné, já myslím, že i v církvi na to často zapomínáme. A řešíme si problémy s lidským způsobem a světským způsobem. A zatahujeme prostě do, nebo přikazujeme Pánu Bohu, jak on má zařizovat naše vztahy, jak on má řešit naše situace, jak on má napravovat prostě to, co my jsme pokazili. Ale Pán Bůh to dělá svým způsobem, svrchovaným způsobem a dal nám k tomu velkou moc, dal nám svý slovo a říká, všechno půjde, jenom věř. A dokonce i říká, že on dopomůže naší nedověře. Se můžeme modlit o to, aby dopomohl naší nedověře. Ale musíme čerpat z něj a od něj. Jakmile budeme čerpat prostě ze světa, tak to vždycky nějak zase vyhoří a dojede. Takže mít hezké manželství je možné. Mít manželství podle svých představ je ale utopické. Takže to je ze semináře všechno. My vám děkujeme za pozornost, ale ještě než ukončíme, tak máme tady nějaké dotazy. Jo, můj muž ještě tady chce něco k tomu doplnit. Já vždycky chci po své ženě něco doplnit. Jinak ten film, se kterým jsme teď pouštěli tu ukázku, se jmenuje Univerzální uklízečka. Je to totální blbost ten film, ale ta scéna je úžasná, musím říct.
Já jsem chtěl říct jenom to, vy jste slyšeli dneska spoustu, doufejme, že podnětných, no, spoustu podnětů, možná nápadů, možná inspirace. A teď si říkáte, no, co s tím, protože ten můj je takovej, moje žena jednou řekla o mě, na jednou straně můžu říct. Můžu? Nějak to neřekl. A si řekla o mě jednou hroznou věc. A dneška jsem se to zpamatoval. A myslím si, že někdy už jsme se v těch vztazích dostali tak daleko, že si říkáme, tady už není prostě záchrany. Tak bych měl pro vás dvě věci. Ta jedna věc, my vlastně řešíme komunikační záležitosti s Bridgetou tím, že chodíme, říkáme tomu, na kafíčko. Protože máme rádi oba dva kávu, já tak 6 denně, Bridgeta jednu. A na tu jednu se vždycky potkáme. Takže chodíme do jednoho podniku v Chomutově, kde se vaří fantastický kafe a tam hledáme způsob, jak spolu mluvit o věcech, které jsou citlivé nebo bolavé. A samozřejmě to chce nějakou kázeň, protože někdy je to tak, že Bridgeta se zeptá nebo mi řekne, hele, tak jak jsi to prostě řekl včera, to nebylo příjemné. Co? Nevím, nebo... A myslím si, že špatná reakce by byla, tyjo, ale už zase nezačíne, jako... Protože jako za těch 19 let jsem nějak se naučil, že mi tím chce něco sdělit a já zase někdy sděluju podobně, nebo možná jinou formou, sděluju něco svojí ženě a myslím si, že nás to zachránilo od spousty krizí. A i přesto, že občas nějakou máme teda, tak kolik jich zaviníš, tak dvě do roka ne. To je jedna věc. A ta druhá věc se týká mužů. Já věřím v něco, co bych se odvážel nazvat spravedlivou modlitbou. A já podnikám, to jsem tady zmínil. A jako podnikatel, když mám prostě nějakou příležitost, nějaký projekt, tak já se modlím a říkám, Hospodine, já nevím, jestli tenhle biznis ano nebo ne, protože ty jsi mi nezaslíbil, že vydáš všechny kšefty na světě, to už by byl číslo jedna, ne číslo dvě, a tak já to dávám do tvých rukou, ať se stane tvoje vůle v tom, jestli tuhle zakázku získáme nebo ne. Ale co se týče manželství, tak vám mužům chci říct, že se vždycky budete modlit v souladu s Boží vůlí. Vždycky. Pokud se modlíte za vaše manželství a Bůh vám dal autoritu to dělat. Protože máme na výběr, jestli po nás zůstanou děti, kteří budou schopní potáhnout ten svět o něco dál, anebo za náma zůstanou mrtvoly. Děti různě rozbitý, zlomený. A možná máte už někdo za sebou nějaký těžký věci, tak si můžete modlit za ty děti, aby oni to ustáli. To se může stát. Ale nám mužům dal Bůh zodpovědnost a autoritu se modlit a věřte tomu, že máte Boha v zádech. Jestli se modlíte za manželství, máte Boha v zádech. Není to o tom, že se musíte doptávat, pane, ať se stane tvoje vůle. No, nevím, jestli se rozvíst nebo ne, děj se v tom tvoje vůle. Vždycky bojujte vy muži, za naše manželství. Protože vytváříte svět pro ženu a pro děti. A manželem, já jsem podnikatelem 22 hodin denně, tak pracuju, ne zhruba. Myslím, že tak 8 a mám toho plný brýle. A pak už nepracuju. Už to mám díky Bohu za sebou, že jsem pracoval 12 hodin. To máš možná ještě. Už taky ne, díky Bohu za to. Takže už to mám za sebou, že dneska pracuju přiměřeně a jsem podnikatelem 8 hodin denně, dejme tomu. O zodpovědnost nesu samozřejmě jakoby 24 hodin denně, budíš, ale přijdu domů a doma je prostředí, ve kterém to ze mě všechno spadne, protože do práci doma nemluvíme. Já bych si občas přál, aby se Bridgeta třeba zeptala, jak se daří. Ona mi vypráví, jak se daří. Já si to rád vyslechnu. A myslím si, že manželé
jsme 24 hodin denně, 365 dní v roce. A jestli teda zápasíme o to, aby jsme vydělali co nejvíc peněz, budiš. I když mám s tím taky trošku problém v kontextu některých veršů v Bibli. Ale budiš, ale měli bychom minimálně stejné, ne-li větší úsilí vyvinout za to, aby jsme se modlili za naše manželství. A tohle to není podle mýho názoru tolik boží příkaz nebo doporučení k ženám. Když vy ženy se taky modlíte hezky. Někdy teda strašně dlouho, ale jako hezky. Ale tohle to je prostě věc, kterou Bůh vložil na naše srdce. Protože my jsme ti bojovníci. My máme válčit za naše manželství. Tak, takže to bylo ještě to, co jsem chtěl říct. Já? A máme tady pár dotazů. Takové rozdíly. Tak když se podíváte do Starého zákona, tak asi to moc Pán Bůh neřeší, protože věkový rozdíl je záležitost prostě každého z nás. A když se na to člověk podívá čistě jenom biologicky, tak jakoby nejzdravější je mít partnera, který je generačně stejně jako já. V Čechách je plnoletost nebo k čemu nějakých 15-18 let, takže ten rozdíl jako do těch 15-18 let je asi generačně jakoby úplně v pořádku. Pokud jsou větší rozdíly, tak je dobré to zvážit, s někým se poradit, aby v tom nebyl nějaký mindrák, nějaký Oidipův komplex nebo elektřin komplex, jo, nějaký vynahrazování si maminky nebo tatínka. Jo, tohle to je strašně důležité jakoby zvážit. A jinak si myslím, že to není. Důsledek je, když muž je vychováván babičkou, matkou, babičkou bez otce, a pak sám má vychovávat syny. Jak to asi zvládne? Myslím si, že Bůh je všemohoucí. A já se vůbec nebojím říct, že tam ty roky nebo věci, které sežraly kobylky, tak je psáno, že Bůh doplní. A pokud jste v té situaci, že jste vyrůstali v nefunkční, ne nefunkční, to asi špatný výraz, ale možná moje rodina byla nefunkční, jakoby, že mezi našima to nějak nejskřilo zrovna, a že ten jejich vztah byl hodně komplikovaný, takže já jsem šel do vztahu se svojí ženou jako taký složitý člověk. Byl jsem punker, plný depresí, to jsem se obrátil a rok na to jsem se ženil. Takže výsledek byl teda, že se manželka málem se mnou rozváděla asi po 6 letech. A co můžu říct je, že Pán Bůh prostě mnohé změnil. Teď už jsem skoro dokonalej a teď je ten proces prostě jde na vyžitě. Takže, aby to nějak dotáhla, aby zase jako neutek moc daleko. Tady byla spousta rodin, které vyrůstaly bez otců. A ty otcové byly prostě padlí vojáci, hrdinové. Pro ty kluky, pro syny, je ten padlej hrdina otec, je docela akceptovatelný. Horší je otec, který odejde. To je prostě pro ty kluky je to těžký strávit. Na druhou stranu, opravdu Bůh je všemohoucí. Pení od svého muže, ale nikdy se toho nedočká. A když s ním o tom mluví, tak on se cítí, že je někam tlačen a zasekne se. Já myslím, že jsem to trošičku možná zmínila tady v tom závěrečném semináři, že myslím, že tam je jakoby problém komunikace. Jako samozřejmě široké téma, ale způsob, na co manžel slyší. Když já řeknu mému manželovi, prostě ty po mně nepřipravíš nic, žádný překvapení. Nikdy. Žádný nebude. Jako nám řečí. Ale jako samozřejmě ta potřeba vašeho muže je individuální, ale vy ho znáte. To je právě to. A když nevíte, tak prostě jsou dobré otázky typu, co bys potřeboval? Já jsem to zhubil díky stresu a nám prostě hrozilo, že zastavíme půl země koule a nebudou kvůli nám moc vyrábět a arabský šejkové nebudou moc jezdit Mercedesek. Tohle to všechno jsem měl na hrbu, jako. A nakonec jsme to nějak ustáli, takže já bych tomu danému muži
chtěl říct, já teď nemám čas vyprávět ten příběh, ale to, co mi tenkrát Pán Bůh ukázal, bylo, že když půjdu na hranu, tak se vždycky můžu spolehnout na to, že když budu takhle na té hraně a tady je propast, tak on mě vždycky bude držet a nikdy mě nepustí, i když jsem to já sám podělal. A já jsem bojoval s tím, díky tomu, co se nám vyprávilo tátovi, tak já jsem bojoval s tím, že jakmile půjdu na hranu, tak můj táta řekl, co jsi si nadělal, to si jaký vyžer. A to z toho se pohnojil. A Bůh mi vám nikdy tohleto neřekl. Takže já jsem musel ten obraz o tom, kdo je Bůh, přijmout tady otáď sem dolů. A dneska jsem si jistý. A pokud jste skolabovali jednou, tak se zvedněte a bojujte dál. Prostě přijde další šance. Jenom se zvedněte a jděte dál. Před 2,5 lety jsem měl téměř 10 milionů korun dluhu. A tenkrát jsem se ptal Pána Boha, Pane, ukaž mi něco pro to podnikání. Jak dál? A Bůh říká, oddluž se. A říká, to nemyslíš vážně. Teď jsme ve ztrátě a ještě k tomu v totálním průšvihu. A během roku a půl jsme to měli zaplacené. A který z vás možná procházíte podobnýma věcma, jenom chci říct, že Bůh je na vaší straně. Vy jste ti, kteří nosíte naději. Muži. Takže pořád ještě je ten dotyčný člověk, už mužem nejsem, tak s tím si dovolím nesouhlasit. Pořád si muž. A pořád s tebou Bůh počítá. No, akorát ten proces, kdy vlastně jsme se třeba začali odlužovat, znamenalo, že to bylo jakoby drsné období pro rodinu. Jo? No, kdy musíte třeba prodat dům, nebo musíte prostě se přestěhovat do malinkýho bytu, nebo prodat auto. Jo, někdy je to potřeba k tomu udělat nějaké kroky, abyste si jako nezvyšovali dluh, protože vy musíte zastavit a začít to splácet. Tak jako musíte... to dělá naše republika. Uvidíme. Takže určitě jednejte, nevzdávejte to. Další dotaz, ženy taky potřebují úctu a porozumění, je to tak, je to vzájemné. Ano, to je pravda, akorát, že ty projevy pro ženu jsou právě víc podobné té pozornosti a pro muže víc podobné tomu obdivu. Jo? Že prostě to, co muž považuje za projev úcty, žena říká, to je přece jedno, jestli ti to řeknu, prosím tě, nemohli bychom být spolu, anebo prosím tě, zajdi tam. Ale muž řekne, ne, pro mě to je velký rozdíl. Jo, a žena v tom třeba takový rozdíl nevnímá. Na druhou stranu zase, když prostě muž tam někde hodí kytku, a tak žena prostě řekne, no tak jako tohle, to nemusíš mi kupovat každý pátek kytku, že jsem řekla, že bys mi někdy mohl koupit kytku. Jo, že prostě potřebuje nějaký to překvapení. Takže drobnosti, mnoho mužů se naučilo třeba nechávat nějaký vzkazy nebo občas napsat SMSku, to muži prý docela zvládají psát SMSky. No, prý neradí jakoby mnoho věcí. Nejlepší SMSka je, co bude večer. Nemyslím k jídlu, teda. No ale už i tahle SMSka je pro ženu jako pozornost. To je právě to, že muž se někdy stydí. Muži jsou dneska stydliví milenci. To nemá v historii vůbec jako obdobu, co se děje dneska. Jako to nikdy tak nebylo. Chlap byl vždycky chlap, přišel a prostě Tarzan. Jako, všechno smrdíš a já nevím co, vyčistí si zuby, všechno nepodstatný. Jo, prostě jako nebyli stydliví milenci a dneska jsou. Proto si ani netroufne ten muž to napsat, protože jak mamá to bude reagovat. Já jsem si všiml, že když Bridgeta něco takového pronese, tak se všichni podíváte na mě. A některé věci jsme použili jenom jako příklad. Kytku nosím každý čtvrtý pátek v roce. Teď já myslím, že ty máš dotaz. Já jsem měl dál. Aha, tak poslední dotaz. Jak dávat potřebné svému manželovi, své manželce, když děti odeberou veškerou energii. Ano, když máte malé děti, musíte myslet na to, že jednou bude líp. Tomu musíte upínat svoji pozornost, protože když jsou malé děti, je to opravdu velmi náročné, především pro ženy. Jo. A, což mužům nedochází. Což mužům nedochází. A já jsem jakoby chtěla povzbudit
všechny maminky, co mají malinké děti nebo čekají miminko, a vybrali ten čas, kdy se vlastně naplno věnují dítěti s takovým nadhledem, aby se nestresovali, že když teď zrovna pláče, já tam hned nebudu, takže určitě umře. Jo, nebo takové ty aktivity, my si nakládáme strašně moc aktivit. Dneska, když se vám narodí dítě, tak ono sotva jenom odevře oči, tak už s ním chodíte na angličtinu, už s ním chodíte do zpívánky a na lyžování, už ono se patolí a už má lyže. Jo, a tyhle, jako my si přidáváme aktivity, které jsou nutné. A chci povzbudit všechny maminky, které mají malé děti, aby pokud mají tu možnost využít hlídání dítěte na chvilenku, na malou chvilenku, tak to využijte a zajděte si. Prostě zajděte se třeba s manželem se vybrečet, jo. Taky bych upozornila tatínky, jejichž maminky mají malé děti. Často pláčou maminky malých dětí, protože ještě jsou hormonálně rozhozené. A taky ta zátěž je opravdu velká. Tak prostě hlaďte svoji ženu a řekněte, bude to lepší, teď máme skvělé dítě. A ona ví, že máte to, dokonce ona ví, že máte to nejlepší dítě na celém světě, ale je hrozně unavená. A pozor, ta únava se právě projevuje v sexuálním životě nejčastěji a tam to bývá taky nejnebezpečnější. Takže tenhle ten nedovolte, aby ten čas, kdy máte miminko, aby to narušilo, nebo když jste v jiném stavu, aby to narušilo váš sexuální život. Co je problémem u těhotenství, kojení, je ještě mykóza a tadyhle ty problémy. Existují i jiné způsoby milování, než je koituální soulož. Jak to teď uvést na pravou míru? Myslím si, že v tomhle to nejdobrý kafíčko. A mluvit o tom. Protože většinou, a přiznám se, že já nechápu muže, kteří říkají, že jednou za měsíc. Já se přiznám, že se miluju rád. Se svojí ženou, to je. A já jsem se trápíval tím, když moje žena večer jako se otočila na tu druhou stranu a teď já už tak někdy od 5, od 6 jsem připravoval situaci. Měl jsem plán. Projekt. A měl projekt, který měl skončit jasně. A hrozně mě jako vytáčelo, když skončil nejasně. To znamená, že držíte jako... A dokonce neměla ani pocit viny. Normálně šla spát. Tak to mě teda to... A já se říkám, tak jsme pak teda udělali jako... To se stalo úplně rozechvělo. Takže jsme opravdu dali jsme kafíčko, myslím, že ne jedno. A že jsme to vykomunikovali, že jsme si řekli ano. Já jsem říkal, že já mám určitý potřeby. A já prostě potřebuju jakoby určitou četnost. Ono to zní hrozně, ale my jsme se na tomhle tom opravdu dohodli. A já od té doby nemám problém. A... No tak já myslím, že v nejlepší je dobré to ukončit. A... Zítra můj muž ještě bude kázat u vás ve sboru. To bude asi o manželství. Já myslím, že to bude ještě určitě divoké a zábavné a dobrodružné, tak jako je tvoje srdce. A já vám chci popřát hlavně dobrodružnou a zajímavou noc po dnešním semináři. Takže zkuste aplikovat některé... Dejte si to kafíčko, prosím. Některé informace, které jste vstřebali. My tu ještě necháme různé testy, které jsme přivezli s sebou. Můžete si zkusit doma třeba opravdu závažné komunikační problémy. Tak někdy potřebuje si s manželkou sednout a říct, hele, nám tam dali takovej cár papíru, pojď zkusíme si to vyplnit. Jo? A začne to tak rozpačitě a jsou tam otázky pro muže, otázky pro ženy a můžete si to doma prostě u té kávy zkusit, začít spolu mluvit, napsat si pár věcí, protože ono, když to napíšete, když něco prožíváte, tak vás to může zmást, ale když to napíšete, tak prostě když emoce vyšumí a vy se podíváte do toho papíru, tak je vám to najednou jakoby zjevnější. Jo? Takže nenechte, jako nežijeme podle emocí, emoce jsou fajn, nesmíme je potlačovat,
ale jsou tu jenom od toho, aby zpestřili náš život. Nejsou tu od toho, abychom se na základě nich rozhodovali. Jo. Emoce jsou pro prožitek života, ale ne pro jeho řízení. Řídíme se, prosím vás, hlavou. Rozhodnutí řídí naše životy. Emoce jsou k prožívání, ne naopak. Tak děkujem. Myslím, že ten potlesk...